Ahoj, vítám vás u nového podcastu, nový rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska budem klasicky rozebírat témata, co se stalo minulý týden. Jedna z hlavních bodů bude určitě nominace na Zlatý míč, která je velmi, ale velmi exkluzivní a ceníme, že je naprosto objektivní a vůbec to není totální bullshit. My jsme velmi rádi, že při výběru téhle nominace nejlepšího hráče tohoto roku se vůbec nekoukalo na nějaký mediální přísun, ani na nějaký hype. Na nic takového se 100% nedívalo a brali se čistě fakta a byla to tvrdá analýza výkonu těchto hráčů za celý rok. Tímhle gratulujeme FIFA, která to dělá. Dělá to FIFA, ne? France Football s FIFA asi. France Football asi už iba teraz. Aha, tak jenom France Football, tak... Velká gratulace klukům z Francie, výborná práce, ročníková až bych řekl. Jo, úplně. Cením. A... hodně cením. A Vilko, můžeš říci, co tam budou ještě další témata? Začneme za to loptou a potom máme iba 8 tém, keďže je taká nezaujímavá reprepauza spojená s Ligou národov. O tom vlastně bude prvá téma, kde bude vlastně niečo rozprávať Karim Benzema. Ďalej, behom týždňa ešte taká ďalšia veľká téma. Newcastle je oficiálne prevzatý, čiže o tom sa budeme baviť. To už je niečo, čo sme riešili asi minulého roku. Ďalej Courtois, ktorý kritizuje preplnený kalendár. Posledná šanca pre Neymara na majstrovstvách sveta. Zile a kontrakt. Ďalej, kto získa zlatú loptu s tým, že tam sú vlastne stávky, čiže tú našu prvú tému môžeme potom spojiť aj s tou šiestou, kde vlastne sú nejaké stávkové predikcie. Údajne tu má vyhrať nejaký Talian, neviem teraz, ktorý si to zaslúži, asi najviac Kiesa, ale... Donnarumma. Za mňa Kiesa si to zaslúži najviac, ale môžeme aj do... Kokos Kiesa. Ale reálne, no. Laporta verí, že Messi bude... Veril, pardon, že Messi bude hrať v Barcelone zadarmo, no a Van Gaal sa zastal Ronalda Koemana. Takže začneme tou zlatou loptou a rovno to spojíme aj s tou šeskou, že tam budeme mať aspoň tie kurzy. Takže začneme tou nomináciou. Ja ju nejako tak akože preletím, poviem tie mená, ktoré tam sú a potom to nejako môžeme prejsť. Alebo, no môžeme takto. Čiže Azpilicueta, Barella, Benzema, Bonucci, Kevin, Chiellini, Ronaldo, Diaz, Donnarumma, Fernandes, Foden, Haaland, Jorginho, Kane, Kante, Kier, Lewandowski, Lukaku, Mahrez, Martinez, Mbappé, Messi, Modrič, Gerard Moreno, Mason Mount, Neymar, Pedri, Salah, Sterling a Luisito Suárez. Ja som o tomto robil včera alebo predvčerom, neviem, kedy vyjde rozkecáno aj video, čiže môj nejaký názor poznáte. V tom videu som povedal, že 10 mien tu absolútne nemá čo robiť a dve mená sú také za mňa otázne, že nájdeme tam podľa mňa možno aj zaujímavejšie mená. Luky, takže... Keď tak si pozrieš tú nomináciu, máš tam ten screen, tak kto ti tak prvý, tak akože najviac udrie hlavou, že preboha, čo tu robí? Kámo, ja tam vidím dvojku Chiellini Pedri. To je veľmi silná. Trojci. Chiellini Pedri Salah, teda ne Salah, Sterling. Jo, to je úplne top za mňa. Jako, a kámo, čtvrtej Bonucci, jako se k ním může velmi rychle přidat. Souhlasím. Protože, jako... Bonucci s Chiellini byly absolutně tragický. Jakože Chiellini prakticky nehrál vůbec, protože nevím, jestli byl zraněný ten rok předtím, nebo tenhle rok byl zraněný. Každopádně, ať už byl nebo nebyl zraněný, tak prostě v Juventusu prakticky vůbec nehrál a měl výborný euro. Myslím, že záver sezóny už Chiellini hrával, to si můžeme overit. No, jako takhle, hele, on nastoupil v zápasech, já neříkám, že nehrál vůbec, on nastoupil v zápasech, ale nenastupoval v žádném případě v základu každý zápas, to je v Juventusu určitě ne. A ani Bonucci podle mě nebyl úplně základní stavební článek, a i kdyby byl základní stavební článek, to byl základní stavební článek toho nejhoršího Juventusu. A v žádném případě na něj nešla žádná, ale vůbec žádná pozitivní chvála ani nic takového předtím, než začalo euro. To jako, kdyby kdokoliv pochválil Chielliniho nebo Bonucciho před eurem, tak by si všichni řekli, že jim úplně jebe na hlavu a že jsou úplně ujetý. 15 zápasů odohrál v minulé sezóně v
On bol hlavne zranený v teda tej prvej časti sezóny, potom už bol menej. Yes. 15 zápasov, ale akože nič teda akože extra. Ale to je úplne jedno, akože on hrál, ale nehrál proste ako pravidelne. A proste nehrál, aj tak nehrál dobre, kámo. To je to podstatné podľa mňa. No to vôbec nehrál dobre. Ale ani jeden, ani Borucci. Ja som to rozprával dneska v tom videu, že za mňa určite hral minimálne v série a lepšie Milan Škriňar. A taktiež Christian Romero, ktorý prestúpil do Tottenhamu, boli určite lepší v série ako Chiellini a Bonucci. A ešte môžeme Kámo, tam by sme našli podľa mňa 10 lepších hráčov. Reálne. Kier, napríklad, ktorý je tiež v dominácii, nezaslúžene, ale Kier je bol určite lepší ako Chiellini a Bonucci. No kámo, Tomori byl jednoznačne lepší. Jednoznačne. No to kokos, tak to si teraz dal aké meno. Určite. A Tomori nemá jméno. Tomori byl suverénně nejlepší hráč AC Milan. Nevím, co dělá Kier v té nominaci. Absolutně tomu nechápu. Když nebyl ani nejlepší obránce svého týmu. Tak tam věc tam zauradovalo. Jo, on vlastně pomohl Eriksenovi, takže tím se dostal do nominace. Výborný, jo. Moc jsem rád, že je to za fotbalový výkony. Bohužel. Já jsem za to, aby mu dali nějakou cením, co udělal. Já to cením. Po lidský stránce super. Jednoznačně je to. Mohli úžasný, mu na nějakou speciální cenu. Kurva. Speciální cenu. Ne? Jasně, speciální cenu, ale necpi ho tyhle do nějakého tady zlatý míč. Tyhle, tam vůbec nemá co dělat, kámo. To je úplný. To je jako fakt skandál. Totálně. Jakože doslova skandál. To je větší skandál než nákup Griezmana. ale pokračujeme dál. My nezastavujeme, my tady máme spoustu zajímavých men a jako velký parády. Například pan Pedri. Pedri, ano, můžeme se při Pedrim zastavit, to je velmi dobré. Dodám statistiku, 2 plus 5 v tomto kalendárnom roku, impozantných 2 plus 5. Velká paráda, Pedri. Je potřeba tam dát taky ty hráči, kteří rozhodují ty zápasy. Jsou naprosto klíčoví a nepostradatelní pro svůj tým. Takhle, Pedri má obrovský hype, jsem přesvědčený, že v komentářích bude spoustu lidí. Hej, Pedri, hrál dobře. Píču, má 2 góly, 5 asistencí. Hrál dobře, je to velký talent, je to výborný fotbalista, ale my nehodnotíme to, jaký má potenciál, my nehodnotíme to, že mu je 17, my nehodnotíme počet odehraných zápasů, že například. Ani počet odehraných zápasů, nehodnotíme ani to, že si o 2 dny zkrátil dovolenou. To taky není úplně jako, že to, co by se měl hodnotit ve zlatým míči. To, co je podstatné, jsou výkony na hřišti. Ty byly dobrý, ale v absolutně žádném případě nebyly na zlatý, do nominace do zlatého míče. V absolutně žádném, ale že v absolutně žádném příkladě. On je ofenzivní záložník, Pedri. Ofenzivní záložník. 2 góly za celou sezonu. 2. Myslím, jeden a druhej. Ale celé. Furt tam jenom ale celkov, jeden a keby ty statistiky prostě boli, aké sú, tam ide aj o ten celkový vplyv proste na to mužstvo. Kevin má tiež, dajme tomu, 9 plus 10, ale celkovo ten vplyv na to mužstvo je ďaleko väčší ako vplyv Pedriho. No, že nemusí to byť len ostať. 9 plus 10 je rozdíl než 2 plus 5. Jo, akože nemusí ísť len ostať, jo, v tomto, akože pri hráčoch všetkých. Jasné, že nemusí ísť len ostať, ale proste Pedri na to nemá takýto vplyv ako... Len tak pre doplnenie. Vôbec. Tomik Miller... Jo, to si teraz, to vy si vypočujte. Tomik Miller má 10 plus 21, ale nie je ani v prvej 30-ke. A je tam proste Pedri. Nekamo, to je presne to, to je presne tyhle politický skurvený hovna, kdy oni tam dávají, už jsem zase nasranej, kdy oni tam prostě vymýšlí takovýhle píčoviny a v jakým skurveným světě je Pedri, měl, nebo ne, že je, ale měl Pedri lepší rok než Tomáš Miller. Pozdravujeme aj Jozu Kimicha. Zo 6 plus 10. No tam není Kimmich, kámo. Víš, Kimmich, ty vole, hraje úplně vzadu. Hraje na pozici Jorginha. Suverénně nejlepší hráč na svém postu. Suverénně. Jorginho 3x vyskočí na penaltě a vole, skoro to vyhraje. A Kimmich, ten ti může hrát celý rok. Může být brutální, vole. On má víc asistent, nebo má víc, ty vole, kanadských bodů z defenzivního záložníka, než ty vole, podle mě, půlka těch hráčů, co jsou tady a hrajou v útoku. Len dodám, že, že Kimmich má 6 plus 10 v tomto roku. 6 plus. A ten defenzivní záložník, ten by neměl mít ani góly, ani asistence. Je to tak. Jakože, to je úplný skandál, to je úplný skandál. Jakože já jsem úplně vytočený, kámo. Jak tam nemůže být Miller s Kimmichem? A je tam zastraný Pedri, Chiellini, Bonucci, anebo kurva Sterling. Víte, Sterling je úplný kritik. Sterlingovi opět dodám. Sterling v této sezóně z pozície krídla, respektive často útočníka, neuvěřitelných 8 plus 5. Čiže ano, Kimmich mal viacej. Výborný. No,
Co k tomu chceš dodávat? Já k tomu nechcem nic jakože dodávat, to podle mě rozpráva. Kámo, co tam dělá Sterling? To by mě fakt zajímalo. Nic, kámo, lebo on mal jakože dobré euro, povedzme, že byl tam produktivní, ale to je všetko, kámo. No ale hrál hrozně. No hrál, ale to je všetko. To je všetko. To je všetko. Kámo, úplný, totálny. Totálny škandál. Môžem ešte ja doplniť nejaké mená, ktoré som aj v tom videu spomínal, alebo je tak celkovo. Za mňa osobne Mahrez, áno, číselne dobrý rok, ale za mňa v prvej 30-ke určite nemôže byť na úkor napríklad takého, OK, možno trošku iný post, ale v nominácii nie je napríklad ani Hakimi. Což je úplný škandál. Čo no. Úplný, ale úplný škandál. Vyhral série alebo no. Suverénne najlepším bekom na svete. On tam nie je. A čísla má brutální, no. Ale extrémne brutální. A pokračuje mne jak v Interu a má i teďka v Paříži. Asi tak, čiže vôbec to nie je hráč, ktorý by nejako musel aklimatizácii a podobne. Duchci to neskutočne. Nie ani v nominácii. Je tam Mahrez. Za mňa tiež veľmi nespravodlivé zaradenie. Donnarumma, ku všetkej úcte, to, že bol najlepší hráč na Eure, veď tak bol výsmech. A nebyl. No jasné, že nebyl, kámo. Kosím, veď najlepším bol Kiesa, kámo, na není v nominácii. Chápeš? No jasné. Kámo, Donnarumma chytil jednu penaltu. No. Nebo nevím, kolik jí chytil. Prostě měl tam nějaký penalty, který chytil. A tím si zajistil, nebo možná chytil dvě nebo tři, já nevím, prostě v tom rozstřelu to vychytal, jo, OK. Chytil ale... Rashfordovi, Sančovi a Sakovi, takže asi tři. No, dobrý. No, takže chytil tři penalty. A tím se dostal do nominace na Zlatý míč. V ACčku nebyl nic extra, v Paříži. Teď on v Paříži doteďka ani nechytal, ty vole, teď byl na lavici. Se jako tam nějako striedají teraz, ne, myslím. No teď už začal jako něco chytat, ale doteďka jako, že tam má prostě většinu zápasů určitě odchytal na vás víc než Donnarumma, určitě jako. Takže, jako úplně ale tak dodám, že už keď tam má být nějaký brankár, tak se pýtam, že kde je Courtois, kde je Oblak a kde je Neuer. Už keď tam je teda ten Donnarumma. Možno ešte niekto povie, že kde je Ederson, napríklad. Ne, to ne. Ederson si to nezaslúži, kámo, určite ne. No za mňa viac také Donnarumma, ale to je... No tak to určite víc než Donnarumma, to jo, ale Ederson si tam nezaslúži. No. Za mňa Oblak, yes. Oblak, jo. No. Courtois vynikajúci, kámo. Teoreticky jo, no, ale... Nenom, že tam musia no. byť tej 30-ky, ja len vravím, že tam zaslúže no. si byť viacej ako práve Donnarumma, ktorý tam je. No to určite, to jednoznačne. Bez chyby. Ja by som ešte viem, že nebudem pochutí fanúšikom Chelsea, za mňa Aspi. Souhlasím. Určite nie. Miel som takýto stejný meno, určite. Určite no. nie. Jakože Aspi nebyl nejlepší obránce Chelsea, určite. Rudiger. Když už tam má být někdo z Chelsea, tak jednoznačně Rudiger. A tím neříkám, že tam má být Rudiger, ale nemůže tam být Aspi a nebejt Rudiger. Já jsem, to je prostě skandál. Já jsem vo svojom videu vytěhol jiné jméno, nie je z Chelsea, koho? Ale například Kyle Walker. Totálna dominancia, totálny král, nehnevajte se na mě, za mě all the way před Aspilinquietom. Souhlasím, že před Aspim, ale upřímně Walkera bych do té nominace třeba taky nevím, že tam musí být, ale vravím, kľudne by tam mohl být a určitě by to byl menší škandál jako Aspilicueta, který ano, vyhrál Ligu majstrov, ale čo tam robí? Akože Hakimi tam nie je a Aspi tam je. Ak bereme Aspi jako beka, akože wingbacka, ak bereme jako stopera, to je jedno, prostě obránce jako obránce, prostě Hakimi ano, či Hakimi nie, Aspi ano. To je úplný škandál. A kámo, i to, že Rudiger tam není no, a Aspi no, tam je, no, to je úplný skandál. Rudiger je jednoznačně měl lepší sezonu než Aspi. Nesrovnatelně lepší. Souhlasím, od januára, jako přišel Tuchel, je Rudiger nezastavitelný. Totálně hovado. A tohle se hodnotí od januára. Přesně tak, za kalendární rok. Rudiger, totální král. Na něho jsem aj zabudol, nie je tam. Totální výsmech. Za mě osobně ještě... Čo by som vyzdvihol, tak je vlastne čili, čo by som vyzdvihol, ale kto tam podľa mňa byť nemusel, a ja tam poviem takto iba z povinnosti, je Luka Modrič. Mal výborný rok, dobrý, áno, produktívny nebol, Modrič nebol nikdy nejako zvlášť pozitívny, akože produktívny, ale opäť, keď si to predstavím, že je tam Modrič a nie je tam napríklad Gundogan, ktorý mal brutálny, ale fakt brutálny to kalendárny rok. No, Gundo by tam mohol bejť. No. A on tam nie. Gorecka vlastne. Gorecka. Tam taky není, že? On tam tiež nie je. Potom si povie, že ani ten Modrič nejako, keby tam nebol, tak ani by to nejako nevadilo. A celé mi to príde, že je tam Modrič len preto, že raz vyhral zlatú loptu. Všetci ho majú nejako radi a že je z Realu Madrid. Nesúhlasím. Ale on měl výbornú sezónu. Ja neviem, že nie. Ale kámo. Cez Gorecku. Jako takhle, já souhlasím, že Gorecka měl lepší sezonu, souhlasím, že Gundo měl lepší sezonu, to určitě, ale Modrič,
Ty vole, z těch, co jsme jmenovali, tak Modrý si tam zaslouží být teda určitě jako nejvíc. Ano, ale bych už, já bych ho tam nedal, kámo. Osobně by som veľmi silno zvažoval aj nomináciu Mason. Lautára. Lautára popravde nie. Kámo, jak to, že tam je kurva Lautaro a není tam Lukaku? Teď až som... Lukaku tam je, kámo, Lukaku tam je. Chelsea. Jo, okay, sorry, jo, sorry. Ja s Lautárom celkom súhlasím, čísla má celkom v pohode, vyhral Serie A, vyhral Copa America, mal na to pre mňa celkom veľký vplyv. Práve, mne tam Lautaro až tak tam nevadí. Čo som ešte chcel povedať, je možno, keď sme vymenovali tých záložníkov, tak je účasť Masona Mounta, ale to už je také už veľmi na hrane. Ale opäť si vravím, za mňa Mason Mount nemôže byť nikdy v nominácii pred Goreckom. Nikdy, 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 nikdy. Ale vravím, toto už je veľmi na hrane. To som aj vravil... Ty vole, ako obřímne Mount by tam za mňa určite byl. Jako to je za mňa pohled. Určite nie. Za mňa určite nie. No za mňa asi jo... Protože ty vole, měl na hru Chelsea fakt velký vliv zase. To áno, jako... vravím, ale za mňa, vravím, keď to dám do tej hladiny tých záložníkov, hej, že ktorí tam nie sú, tak za mňa no. Tam Mount proste, že tí záložníci ostatní no jasne, byli ale tak lepší. Gorecka by tam byl místo Modriče, že jo? Napríklad, ako ja vravím, že, vlastne, že to... vravím, tých mien, ktoré tam podľa mňa mohli byť, je veľmi veľa. Vravím, ja som to aj v tom videu povedal, že Mount je taký na hrane, že okolo 30. miesta by sa u mňa pohyboval. Že je to také, že trošku špekulatívne. Možno do pozornosti dáva napríklad Marquinhosa, ktorý tam chýba. Tiež človek nechápe, že Marquinhos, že kde je zmizol. OK, je tam Aspi. Oh, no, neviem. A to je tým, jak som nesledoval, jako, nebo nikto z nás nesledoval League One, tak Marquinhos mi tam proste vôbec nechybí. No. Ale za mňa akože jednoznačne all the way pred tými menami, ktoré tam sú, Bonucci, Chiellini a podobne. Ďalej, vypichol som tu ešte také no viacero mien, ktoré si to pre mňa zaslúžili byť viacej, ako napríklad Raheem Sterling, môžem vymenovať André Silva, fantastický rok, konkuroval minulú sezónu Haalandovi v počte gólov napríklad yes. Insigne, parádny rok, výborné euro, nie o čom Sterling tu je, Insigne tu není, Kiesa, kde je taktiež, akože absolútny škandál, že tu nie je. A mám tu ešte také jedno meno, ktoré fakt veľa nepoznáte, ale keď vám poviem staty, tak si poviete, že ako tu nemôže byť hráč, ktorý má z pozície ľavého wingbacka, hoci hraje za trápny Frankfurt, 10 gólov a 21 asistencií. Z pozície ľavého wingbacka. Ja viem, je to Frankfurt, je to Filip Kostič. Hráč, ktorý to proste duchci už 4 roky. Takovýhle čísla má. 10 plus 21, kámo, dlhodobo... Niekto, že sa o ňom nebaví nikto? Kámo, dlhodobo najproduktívnejší hráč skoro Frankfurtu, pravidelne to dokazuje v Bundeslige. V tomto kalendárnom roku 10 plus 21, totálna demolácia, on tu nie je. Luke Shaw, najlepší ľavý bek Premier League, on tu nie je. Je tu Aspi. To sú za mňa akože... Jako upřímne, ale Lukáša bych tam taky nemiel. A neviem, či by som ho tam mal, alebo nemal. Ale akože za mňa určite by to bol menší škandál ako tých 10 mien. Ako Sterling, kámo? All the way, Lukáš. Ako Sterling je úplne mimo, tak tam sú fakt ako tí hráči, to je totálny výsmiech. Práve tí hráči ako Sterling, Pedri, Chiellini, Bonucci, Kier... A prostě vlastně to, co jsme jmenovali, jako cením, že je tam Gerard Moreno. To cením a já. Přímě mě to hodně překvapilo a naprosto zasloužil. A víš, proč tam je? A víš, proč tam iba je, kámo? Proč? Lebo... Že vyhrál to Evropskou ligu, myslíš? Áno, len preto. Inak, hoci je, overím si tú informáciu, hoci je, myslím, šiestým najproduktívnejším áno hráčom, 33 zápasov, 22 gólov, 11 asistencií, šiestý najproduktívnejší hráč tohto kalendárneho roka, stavím sa, že keby nevyhral tú podrbanú Európsku ligu, tak tam ani nie je. Je to možný, no, ale tak aspoň tak jako cením, že ho tam dali, protože ten se to naprosto zaslouží a je to malý jméno, ale dlouhodobě, nebo nedlouho, prostě letošní sezon má skvělou. Mimochodom, co se týká toho, Kostiča, sezona 18-19, iba v Bundeslige, 6 plus 12, sezona 19 plus 20. Kámo, a proč se o něm nemluví, proč třeba ho nechtěli do Interu, nebo něco takového, to nechápu. Jeden čas se to riešilo, nějako to padlo, lebo aj Frankfurt za něho velké prachy. Minulú sezónu 2021 4 góly 17 asistencií z pozície ľavého wingbacka. Šílený to bolo. Takýto wingbacka. Takýto hráč chýba v nominácii na zlatú loptu, ktorý má 10 gólov a 21 asistencií. To by mu závideli všetci krídelníci sveta. On senzačne v nominácii chýba.
Wow, veľmi, ale skutočne veľmi zaujímavá zlatá lopta. A to sme sa vlastne asi u mňa už aspoň teda dostali k takému tým najväčším škandálom, ktoré tam sú. Hej, ktoré si to pre mňa absolútne ale tí hráči nezaslúžia. To je tých 10-11 mien. To sú totálne prestrely. No jasně, ale víš, o čem to je? To je právě to, o čem tady pravidelně jako mluvíme, že my se na to třeba děláme takhle, ale ono je tohle prostě dělaný pro obecnou veřejnost. Reálně. Je to prostě dělaný pro lidi, co nekoukají podle mě úplně pravidelně na fotbal. Takže oni si řeknou, jo, ten Chiellini, ten byl výborný na Euro. Jo, Kier, ten byl dobrý a vlastně zachránil Eriksena. Jo, Sterling, ten dával goly na Euro. Jo, Pedri, to je ten, co si zkrátil tu dovolenou. No právě. A Bonucci, jo, vlastně Bonucci Chiellini Euro. A prostě, když se na to podívá průměrný člověk, jakoby průměrný fanoušek, abych nechci kourazit, nechci říkat průměrný člověk, ale průměrný fanoušek, tak mu to divný ani nepřijde a je to dělaný podle nějakého mediálního obrazu. Naopak, kdyby tam byl Kostič, tak za to dostane podle mě FIFA výsměch, nebo France Football, nebo kdo to dělá, jak za to dostanou výsměch, že tam je, protože lidi si to prostě neuvědomují. A upřímně, já Kostič by mě absolutně nenapadl a vůbec nevím, že má takovýhle čísla, ale v momentě, kdy jsi mi řekl ty čísla, tak není absolutně žádná šance, že by tam neměl být. Jednoznačně tam musí prostě, no way, že by tam nebyl. A těch věcí tam je právě víc, právě taky ty mini souboje, Azpilicueta versus Rudiger, skandál. A podobný, který jsme jmenovali, Modrič versus Gorecka, Pedri versus Tomík Miller. Kante versus Kimmich. Versus... No jasně, Kante versus Kimmich, kdokoliv versus Kimmich, tak musí ten druhý out prakticky. Jako Kante neměl vůbec dobrou sezónu, Kante, reálně. Jako byl několikrát během sezóny byl zraněný, pak odehrál teda výborný semifinále a kvalitní finále Ligy mistrů. A pak zas nic. Ani na Euro nějak jako neexceloval a hlavně během té sezóny by se na něj nikdo nespomněl. A nejvíc vtipný bylo, já si furt pamatuju na ten podcast, co jsme dělali s klukama z Chelsea. A tam byl podcast a schválně jsem se ptal na tu otázku. Říkám, hele, kluci, kdo byl, nevím, jestli se ptal ty nebo já, ale jeden z nás se ptal. A já říkám, hele, kluci, kdo byl podle vás nejlepší hráč sezóny v Chelsea? Mount. Mount. Padlo tam jenom Mount. A ne, že tam padlo, že ty vole, nevím, jestli Mount nebo Kante. O Kantem se nikdo, ale nikdo přímo z fanoušku Chelsea ani nezmínil. Já se tomu vůbec nedivím. A potom samozřejmě v momentě, ale potom padla druhá otázka. Kdo by měl vyhrát zlatý míč? A odpověď byla Kante. A já jenom. Snažím to, víš, se vyvážit tu logiku. Když nejseš nejlepší hráč svýho týmu, jak můžeš být nejlepší hráč na světě? Není to takový trošku jako zamotaný? Nevím. A keď máš navyše priemerné euro, keby nejako Kante exceloval výrazne na tom eure, tak dávalo by to možno logiku, ale Kante neexceloval na tom eure, takže tam to logiku nedá. A ani euro je proste má mít svoje ceny, ty vole. To, že seš na euro, ti má pomoc, trochu. Ale euro má mít svoje ceny. Chiellini a Bonucci měli dostat cenu za euro. Ano. Ale tam, musíš to akorát takám do toho roka, že tam to bolo. Ne, já neříkám, že to nemáš počítat, ale nemůžeš mít, když to přeženu, za celou sezónu známka 1 až 10, mít 2 body, potom odehrát euro na osmičku a celý se ti to zprůměruje na 8. To je prostě bullshit. Úplně když máš 2 a 8, tak se ti to má zprůměrovat na 5 nebo na 6 při nejlepším. Souhlasím. Takže prostě tak, že to je prostě jasně, má se to počítat, ale když je někdo úplně v píči, tak mu tam nemůže dávat za euro. No právě. Navíc, a co to má Pedri, nevím, jakože ten to má podobně za to, že odehrál 60 zápasů. A len dodám, že Chiellini odohrál na tom eure 5 zápasů. Takže on reálně dostal nomináciu do zlatloptu na základě 5 zápasů. Vyhrá na 90 minut proti Turecku, 24 minút proti Švajčiarsku, potom sa myslím zranil, chýbal proti Walesu, chýbal proti Rakúsku, 90 proti Belgicku a 120 proti Španielsku a Angličanom vo finále. Za týchto 5 zápasov, respektíve 4,5, dostal Chiellini nomináciu na zlatú loptu. Totálny škandál. To je niečo neuveriteľné. Ja žasnem na to a keď už sme tak pri tej téme, tak vlastne aby sme prešli na tú šesku, ja som si ju už nejako rozklikol a tam sa vlastne píše, že podľa nejakých stávkových kancelárií alebo niečo, máme tu aj ten menoslov tých futbalistov mimochodom a to je jedno, má byť Jorginho jeden z najväčších favoritov. Ja som pozeral teraz kurzy a bol tam veľmi v blízkom závese za Lewandowským, čo sa týka kurzov Jorginho.
A to už sme riešili minule a je to škandál tiež. A my máme jako vůbec, co my tam máme za sásku, já se to nepamatuju. Tam bylo, že s tými, už bylo s tými nějakými výhodami, zmenami. Jo, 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 já tady říkám, že Jorginho bude výš jak Lewandowski, jest, už to vidím. No. Čo by ma asi neprekvapilo, ale všeobecně přijde velmi vtipné, jako se ta Bundesliga úplně jakože dehonestuje, že vlastně je tam z Bundesligy iba Levá a Haaland, borci, kteří už asi nemůžu být prehliadaní za ten počet gólov, ale ten zvyšok, jakože Tomik Miller, Kimmich, a už keď si vezmeš minulého roku, veď prostě to vůbec se nedocenili. Mali fantastické roky, vím, že minulý roku nebyla zlatá lopta, ale aj tak. To jsou tak brutálne roky a prostě nič, žádné nějaké docenění. Kimmich suverénně nejlepší na svém poste, Miller úplně někde jinde z pozície desiatky a prostě nič. Je to tak, no. To je neuveriteľné. Určite potom na konci roka budeme robiť, ako sme robili minulého roku. Pamätáš si nejakú našu 25-ku? Určite uděláme. Tak určite na konci niekedy v decembri, keď už vlastne budú odohrané zápasy za celý kalendárny rok, tak urobíme si našu nejakú zlatú loptu. Po prípade to dáme na ten december, keďže niekedy v úvode decembra sa dáva zlatá lopta, tak možno aj potom si to dáme. Ja bych to dal tak jak vyjde, aj to vyjde třeba plus minus den ob den s tým zlatým míčem, třeba den po zlatým míče, nebo něco takového, po oficiálním vyhlášení. No. A poviem vám rovno, že fakt z tejto 30-ky, ktorá je nominovaná, tam za mňa minimálne 15 hráčov nebude. Z tejto 30-ky. No, to je... Suverénne. Takže toľko k nominácii. Kľudne, keď máte nejaký iný názor, tak napíšte do komentára. Hlavne ma zaujímajú fanúškovia Barcelony, ktorí si budú brániť Pedriho. Možno fanúškovia Chelsea, ktorí si budú brániť Aspiho. Ale tam si dal podľa mňa neprestrelný argument s tým Rudigerom, že to proste nie je možné nejako prestreliť. No jasne. Takže... To sa nemáš podľa mňa o čem baviť. Ale mňa reálne zajímá to, ať jo, máš pravdu s tým, jako nejaký argument na to, proč by tam měl být Pedri a neměl by tam být Tomík Miller. Jo. Zajímal by mě argument. Takhle, neptám se konkrétně, proč tam je Pedri, chápu, je mladý a tak dále, což není úplně argument na zlatý míč, ale víš jak. No. Ale čím, otázka pro vás, fanoušci Barcelony, čím si Pedri zasloužil nominaci ve zlatým míči víc než Miller? V čem byl jakoby Pedri lepší? Oba jsou ofenzivní záložníci, je to stejný post, takže ani tady se nemůžeme plus minus stejný post. Plus minus. Nemůžeme se tady úplně bavit o tom, že by to byl obránce versus útočník. Jsou to dva záložníci, dva ofenzivně laděný záložníci. Tomík je víc ofenzivní, ale to už jsou detaily, které už jako, oni tady vůbec neřeší, takže jako, to je úplně mimo. Ale zajímaly by mě ty důvody. Já jenom pár výjmenů, aby jsme je minuli. To, že je mladý, to není cena, to se jako nehodnotí ve zlatý míči. To, že si zkrátil dovolenou, je pěkný plusový bod, ale taky není úplně klíčový po tom, jestli dostaneš zlatý míč nebo ne. A to, že odehrál hodně zápasů, je velmi chvályhodné, ale pointa je spíš, nebo klíčový je, v jaký kvalitě ty zápasy odehrál. A v jaký produktivitě. Takže to jsou jenom taky body, který bych byl rád, kdyby nezazněli. Je možný, že zazní. Pohoda. ale když přijde ta nějaký jiný, tak já vás hodně podcením. A tentokrát si fakt budu číst komentáře, protože tohle mě hodně zajímá. Já těž, lebo já jak jsem hodil tu svoju storku na Instagram a jsem vlastně dával smajlíky k tým některým jménám, asi štyrom, a dal jsem ku Kielinimu, Kierovi, Sterlingovi a Pedrimu, tak mi kámo asi 20 lidí fakt zbácom napísalo, že Pedri si tam zaslouží být. A to myslím seriózně vážně. Já jsem úplně v pohodě. Prostor pro argumenty. Jsme v demokracii, jsme ve svobodné době, skurvený komunisti už nejsou ve vládě, takže můžete klidně se bavit o tom, že Pedri tam zaslouží být. A když nám dáte ty důvody, tak příští podcast začneme s velkou 5-minutovou omluvou. Fu. Oba. Fu. Společnou. Bude 5-minutová omluva, když nám dáte dostatečný argument, proč si tam zaslouží Pedri na úkor Tomíka Millera. 5-minutová omluva. Máš prostor. Nebudem sa ospravedlňovať, nemyslím si, že niekto dá nejaký relevantný argument, takže asi toľko k tomu, a myslím si, že ani ostatní ľudia z tých mien, ktoré tu vlastne zazneli ako totálny škandál, takže keď ich nejako zopakujem, tak to je hlavne teda Sterling,
potom Kier, Bonucci, Chiellini, Donnarumma, Aspi, tam podľa mňa nikto nebude mať nejaký silný argument na to, aby som ho uznal, že OK, máš pravdu. Kámo, ale nedá mi jedna vec. Ty si veľký fanúšik toho hráča. Veľmi veľký fanúšik toho hráča. Koho? Doslova ho miluješ. A to je Neymar, ktorý v tejto sezóne nevyhral nič. Nevyhral Ligue 1, nevyhral Ligu majstrov, nevyhral Copa America, 26 zápasov, 9 gólov, 10 asistencií vo francúzskej lige. Za mňa teda jednoznačne nemá čo robiť v nominácii na Zlatú loptu. Ale viem, že opäť je to taký, že nepopulárny argument, opäť za to schytám, akože brutálny hejt, ale fakt sa nehnevajte na mňa, za mňa Neymar s týmito číslami, s tým, na akom poste hraje, s tým, že prakticky nič nevyhral ani neschytá nejaké pozitívne plusové body, keby sme sa reálne pozreli, tak možno Hakimi má lepšie čísla. Nehnevajte sa na mňa, Lingard má 11 plus 6, Neymar má 9 plus 10. Viem, nie je to iba o číslach, je to aj nejakom vplyve a podobne, ale za mňa je toto čisto opäť ťah marketing. Ale je to len môj názor, za mňa fakt Neymar nie. Ale asi jo, tady sa k tobe prikloním. Ja som nevidel, aký má Neymar čísla a tak nejak som automaticky predpokládal, že má veľký. Jestli má 9 plus 10, tak to je na ní úplná tragédie. Mm-hmm. Totálne za mňa. Takže sú, ako jo, ale pokud má 9 plus 10, tak to som jednoznačne s tebou a taky by v tý nominácii u mňa nebyl. Mm-hmm. A to mám Neymara rád, Neymar no je mě frajer, baví mě, ale prostě fakta. Takže, ale takhle, musel, jako neříkám, že bych ho tam za žádnou cenu nedal, musel bych se ale podívat na ostatní křídla a projet si prostě ten seznam, že jak říkám, máme to nepřipravený. Ale v momentě, kdy, a určitě bych vlastně našel jako křídla, co mají lepší čísla. Můžem ti tak povedať jedno. Celkově i větší vliv na hru toho týmu. A Neymar byl i často právě zraněný, takže to je další věc. Jako, ne, hele jo, nemusíš mi to ani hledat, souhlasím s tím. Len dodám, to je 27 zápasov, nevíme, koľko ani odohral celých. A len jedno meno ti tu hodím, ja to hneď nájdem. Len chvíľočku mi dajte. Produktívnejší bol v tomto kalendárnom roku aj Berardi zo Sassuola. Decit. Berardi je frajer, končí mu smlouva na konci sezóny. Treba aj spojňom, kámo, šikovný hráč, to Juventusu s ním. Mm-hmm. Počkej, je to Berardi nebo ten druhej, kurva? Pičo, teďka nevím, ale jsem se nesplet s tím druhým Italem. S Belotim? Jo, ty on to je možná Belotim ukončí ta smlouva, ty. No, možná je Berardi, ale Belotim určitě. Belotim určitě, kámo. To je tutovka, že mu končí. Jo, je to Beloti, no já jsem dneska koukal právě, jo, je to Beloti, sorry, já jsem si je splet, Takže asi toľko k tomu, no. Čiže za mňa ani Neymar, čo je opäť veľmi nepopulárny názor. A opäť, aj keď máte kľudne nejaký argument na Neymara, kľudne nám ho dajte a ja budem rád. A ja sa ospravedlním aj za Neymara, keď mi tam dáte jeden normálny argument, ale ako vravím, v prvej 30-ke Neymar za tento kalendárny rok nevidím jediný dôvod. Ja vždycky trofeje beriem v úvahu, čo týka zlatej lopty, pretože predsa len áno, je to individuálna trofej, ale tak tie trofeje trošku samozrejme tomu pridávajú. Keby tam bola Liga majstrov, nejaké niečo, tak poviem si OK. Ale takto tým pádom, oni nevyhrali ani ligu. Hej? A žiadny jasne plusový bodík mu nemôžeme k tým slabým stats pridať. Hej? A nie je to ani typ, hráč typu Kevin, že by tam nejako tvoril hru, ale akože on tvorí hru, ale no, proste Kevin má trošku ide hlbšie a podobne. To yes, je neporovnateľné so stats Kevina. Neymar úplne sa pohybuje niekde inde na ihrisku a očakávajú sa od neho úplne nejaké iné veci, čiže za mňa ani Neymar nie. Takže asi toľko. Jo, souhlasím, no. Jo, jinak ještě, když jsme u těch, víš, co se mi líbí, že já jsem řekl, že chci, aby tenhle podcast byl krátký a furt to prodlužu, ale když jsme se bavili o tom, komu končí smlouva, ne? Jo. Tak to bychom mohli, ty vole, možná i dát jeden takový podcast na hráče, co jim končí smlouva, protože třeba končí Brozovičovi. Jo. Což je ale hodně zajímavý hráč pro spoustu týmu. A mě teda konkrétně Brozo kvůli United, že jo? Protože to je přesně ty hráči, který potřebujeme. Ale Brozovi končí smlouva a furt to nevypadá, že by se úplně měli dohodnout s Interem. Mm. A těch hráčů, kterým končí kontrakt, je hrozně veľa. Čím vlastně můžeme prejsť, preskočíme prvú tému, potom se k něj vrátíme, tak je takže celkom nezaujímavá. A to je vlastně to, že Newcastle má nového majiteľa.
Čiže môžem to prečítať. Legendy Newcastle slavujú príchod novej éry. Trenera Brucea už vyhadzujú a žiadajú veľké meno. To je práve to, čo sa rieši, že Bruce už mal dneska dostať vyhadzov. Vy keď to pozeráte, možno Bruce už je von. Hovorí sa o Rangnickovi, že by mal prísť. Uvidím, ako to dopadne. Ale o čo ide? Saudsko-arabské konzorcium, verejný investičný fond PIF prezalo majoritu nad aktuálne predposledným týmom Premier League. Napriek tomu, že tento chystaný krok bol dlhodobo terčom kritiky medzinárodných organizácií na ochranu ľudských práv, vrátane Amnesty International. V týme Magpies sa definitívne končí 14-ročná éra Mikea Ashleyho, počas ktorej klub dvakrát zostúpil z Premier League, respektíve sa permanentne pohyboval na spodných priečkach tabuľky. Najlepším výsledkom v sledovanom období bolo 5. miesto v konečnej tabuľke sezóny 11-12. Pritom Newcastle je štvornásobný majster Anglicka ešte z rokov 05, 07, 09 a 1927. Tie roky sme len prežívali, nemali sme žiadne reálne ambície, o pohárových súťažiach sme ani len nesnívali. Myslím si, že tento futbolový klub a jeho fanúškovia si zaslúžia viac, povedal Alan Shearer, klubová legenda a autor vyše 200 gólov zo St. James Parku. A práve teraz som chcel nadviazať na tých voľných hráčov, ako si spomenul napríklad Belotti, spomenul si Brozoviča, mne napadne okamžite Casey, napadne mi, kto nám ešte napadne, Ginter mi napadne. Mbappé, áno, určite. Nie, nehovor to, ale potom si budú myslieť, že vážne. Jesse Lingard. A to sú všetko hráči. Zile. A strašne tých hráčov je veľmi veľa, ktorých by mohol teoreticky Newcastle podpísať. Usman Dembele, Lacazette. Tých hráčov, ktorí sú fakt voľní, no, je proste... No dobře, tak tyhle zrovna ne, ale tyhle dva poslední zmenovaní zrovna ne, ale... Ale ja súhlasím, kámo, aj s Lacazettom, tak to je práve to, čo som chcel začať. Ne, ale ne, kámo, ne, určite áno. Len som akože chcel načať, ne. Že ja už som videl rôzne akože zostavy Newcastle, že všetkých hviezdne mená. A to podľa mňa nemôžete absolútne očakávať v najbližších rokoch. Asi nikoho neprekvapí, keď tam príde nejaké veľké meno, že niekoho preplatia doslova a budú sa na ňom postaviť, budú sa snažiť na ňom postaviť to mužstvo, ale práve takéto vytrhávanie tých voľných hráčov a lákanie na slušné prachy by ich mohlo, by im mohlo dosť pomôcť. No, pretože vieme, napríklad keď si spomenieme... Souhlasím, ale ne, kámo, Lacazette a Dembele. To proste najdeš mnohem lepší hráče. Ale už povedme si úprimne, sú to obrovské mená. No a co, ale akože jméno tam přijde. Za mňa tam přijde jedno veľký jméno a neviem, ako samozrejme nevíme kdo, ale přijde tam ale akože fakt jako jedno veľký jméno a potom práve souhlasím s tým, že práve hráči ako Brozo, Lingard a tak dále, tak by to mohlo byť brutálne, Kessi, brutálne zajímavé možnosti. Prakticky ty môžeš složiť trojčlennú zálohu z voľných hráčů. Tam máš Lingarda na podhrotu a pod ním dvojici Brozo, Kessi. Napríklad. A máš prakticky hotovú zálohu. Čiže, a vravím, že niektoré týmy podľa mňa budú čakať do leta, aby týchto hráčov podpísali zdarma a vieme, že Newcastle je momentálne predposledný a nebolo by veľmi fajn, keby Saudská Arábia začínala vlastne prvú celú sezónu s prestupákom v druhej lige. Takže možno, respektíve podľa mňa, môžeme očakávať už výrazný zásah na trhu práve v januári a práve títo polroční hráči s polročným kontraktom, keď by ich trošku možno preplatili, akú majú reálne cenu, tak mohli by tam zamieriť už v januári. A to sú fakt Donny van de Beekovia na hosťovanie, Lingardovia, ak by teda nebol záujem predĺžiť kontrakt a všetky títo ďalší hráči, ktorí fakt nemajú možno záujem pokračovať vo svojich aktuálnych tímoch, chcú odísť. Povedzme to napríklad, že AC Milano nebude hrať Ligu majstrov, keď si nebude sa predĺžiť kontrakt. A kľudne sa môže stať, že títo hráči pôjdu za trošku väčšie prachy, ako by šli do iných tímov práve do Newcastle. Uvidíme, ako zvolia taktiku, ako budú pokračovať, ale popravde ja sa veľmi teším na tento Newcastle. Ďalšia konkurencia, samozrejme vždy ostáva otázne, že ako veľmi ten Sheik investuje. To, že má veľký majetok, je jedna vec. Ja som si pozeral nejakú analýzu. Majiteľ Salzburgu je vraj tretí najbohatší, majiteľ Red Bullu Lipsko, respektíve Rasenball Lipsko, je tretí alebo štvrtý najbohatší majiteľ a vieme, že on do toho veľa neinvestuje. Ako ja si myslím, že Sheik investuje veľa, ale zas nemusíme to brať ako nejakú výpovednú hodnotu, že aký má majetok. Ja bych řekl, že môžem to brát ako výpovední, pretože sú to šejci. No práve, to, že je šejk. A ty proste chtiej ukazovať. Určite áno, ale akože nemusíme. A hlavne, jaký humbuk byl okolo toho celého,
tak určitě to prostě tohle. Za mě cíl jejich je být větší jak City a Paříž. To je prostě jejich cíl, protože myslíš, to máš zase jinýšejci. No tak jako čistě z toho důvodu, že Paříž i City mají šejci. Jo. Neříkám, že to mají být za dva roky, ale prostě to mají šejci a oni chtějí být z těch šejků určitě nejúspěšnější. Ego věc. A určitě za mě, jakože za mě určitě. Já osobně si myslím, že tohle byl jeden z těch hlavních, víš co, tyhle lidi už mají tolik peněz, že už jim to úplně jedno, už si můžou dělat, co chtějí a je to tam hrozně o egu. A oni pokud vidí, že jeden tamhle se City, jeden z Paříží prostě v úvozovkách, hodně v úvozovkách dominují evropskému fotbalu, protože ani jeden z nich nevyhrál Ligu mistrů, ale dominujou, jakoby jsou prostě City, jsou výborní v Premier League dlouhodobě, je to podle mě za posledních 10 let nejlepší tým v Premier League City a Paříž samozřejmě ve Francii, tam je to jako jednodušší, ale obecně Paříž jako taky útočí na tu Ligu mistrů, i v té Lize mistrů se jako dostali daleko, takže za mě cíl Newcastle bude jako prostě bejt jako ten největší klub podle mě na světě a hlavně být lepší než City nebo Paříž, ale jako upřímně být lepší než City, tak to bude hodně, hodně složitý, protože tam to není jenom o penězích, oni mají famózní vedení, ale že výborný, a nebavím se o Guardiolovi, který je samozřejmě jaký skvělej, ale jako celkově vedení City je za mě, já jsem to říkal, jedno z nejlepších jako na světě, pokud ne úplně nejlepší a celkově ten recruiting a přemýšlení nad celým systémem, jak to celý funguje, za mě si ty hrozně daleko a ale treba dodat, že je to hlavně kámo tedy Pepa Guardiolu. Čiže aj ona to môže je, mať, je to, ona to môže to mať veľký vplyv. A vieme, že no, Pep chce o 2 roky skončiť, všetci to vieme, že po kontrakte skončí a potom sa kľudne môže stať, že tam príde opäť takéto obdobie, aké už bolo kámo, lebo keď si spomeneš na éru Pellegriniho a podobne, tak to nebolo. Jo, nejak. Ale to tam ešte nebol Tixi, kámo. To tam ešte nebol Tixi. Lenže by Tixi nebol nejako naviazaný kámo na Pepa napríklad, vieš ako? No uvidí, hele, je to možný, je to právě, to se klidně jako může stát, to právě nevíme, ale ty hráči jako Kevin a taktik, ty už tam došli před Guardiolou, že jo, to právě to bylo potom, jak došel Tixi, tak začali chodit tyhle, přišel myslím, že ten Kevin, že došel, teď si nepamatuju, kdo přesně, ale vím, že ten Kevin došel ještě před Pepkem. A no, a prostě, hele, já jsem na to zvědavý, jako zatím prostě si ty za mě jako jedno z nejlepších vedení, ale máš pravdu, ukáže se to prostě 5 let po odchodu od Guardioli se budeme jako chytřejší. Určitě ano, ale dodám, že velmi se mi páčí ta špekulácia s angažovaním Rangnicka. Vieme, že to je borec, ktorý proste staval celé ligy. A chtiej ho ako na trenéra, na hlavního? No, ja som čítal práve, že špekulácie, že niekde to bolo, že má byť športový riaditeľ a niekde to bolo, že má byť tréner. Športovní riaditeľ by sa mi hodne líbilo. To by sa kámo aj mne páčilo viacej, keby on bol športovým riaditeľom, pretože táto úloha mu podľa mňa dokonale sadne a podľa mňa sa tým manažéri v Newcastle budú, poviem to, minimálne prvých 6-7 rokov, akože budú tam časté zmeny, poviem každé 2 sezóny. Určite. Takže 2 sezóny, určite, pardon. No. A toto nie je pre Rangnicka. Ale keby mal byť on športovým riaditeľom a celé to šéfovať, tak to môže byť krásny ukážka toho, že áno, dlhodobý projekt, neočakávame od nikoho, že prvý rok vyhráme Ligu majstrov, alebo že budeme v Lige majstrov, alebo že budeme vôbec len v Lige majstrov. A to by mi fakt dalo takú nádej, že áno, Newcastle je tu, idú do toho investovať, ale zároveň idú do toho trošku s rozumom a nie teraz vyhadzovať peniaze len tak za kadekoho bez nejakého rozmýšľania systému. Čiže toto by sa mi veľmi páčilo, keby šiel Rangnick práve na toho športového riaditeľa, priviedol sa tam nejaký iný manažér, niekto, kto má rád nejaké výzvy, nové projekty. OK, nemusí to byť hneď Antonio Conte, pretože myslím si, že on by proste rýchlo letel, keďže myslím si, že očakávania budú asi väčšie ako to, čo sa reálne bude dať dosiahnuť, ale nejaké veľké trenerské meno by tam prísť mohlo. Neviem, že úplne najväčšie, to asi nie, žiadny Zidane, žiadny Conte, ale nejaké také už trošku také meno, ktoré by trošku tak zarezonovalo akože v ušiach, že aha, to je ten, čo neviem, trénoval toho a toho, alebo niečo. Žiadny Steve Bruce a podobne. Myslíš si, že Conte je bez šance? Ja si myslím, že ten projekt ešte vôbec nie je vybudovaný a ja osobne by som do toho nešiel kámo budovať ten projekt. Conte nech príde o 3 roky, povedzme to tak s nadsázkou. Jako zase kámo na druhou stranu, on šiel do Interu, ktorý byl úplne v prdele, že jo? A tak ten základ Interu kámo tam bol.
Bol tam Škrinka. Nebyl. Bol tam Škrinka, jo. Bol tam De Vry, Handanovič, Bastony, Barela, neviem, či už bol na hostovanie dotiahnutý, Brozo tam bol. Kámo, ten základ nejaký tam jako bol. Jo, ale nebo takhle, hele, takhle, teďka spätne ano, nám to zní, že ty hráči sú výborní. Ale upřímně před příchodem Conteho by si určitě neřekl, že v Interu je dobrý základ. Já upřímně myslím si, že oba před příchodem Conteho jsme si říkali, že je blázen, že jde do Interu. Já teda upřímně jsem to určitě říkal, že je blázen, že tam jde. Že prostě je to tým, kterýmu se dlouhodobě nedaří, prostě nemají finance a tak dále. Kámo, nedarí se, ale boli prostě aspoň čtvrtý, víš, pátý stále, víš, nevím, či Spalletti nekončil v Interi na druhém místě, kámo. Neviem. Vieš, že proste, no... určite to nebola taká tragédia, že ako v Newcastle, kámo, kde máš Jonja Shelveyho, Joelintona, Kierana Clarka na stoperovi so Fernandezom, Šárom a na pravom bekovi ti behá nejaký stoper alebo niekto, kámo. To je úplne iná situácia, no, kámo. No, ako ja to súhlasím. Súhlasím, že je to iná situácia, no. To sú hráči, ktorí proste nemajú a možno ani na Premier League, väčšina z nich. A koho bys tam ty vzal ako trenér? Nebo kdo si myslí, že by tam bol fakt dobrý? Protože mne práve jako nenapadá, akože niekto, kdo by mohol bejt fakt úplne takovej, že... Já si myslím, že ten Rangnick je škoda na toho trenéra. Já neříkám, že tam nemůže být úspěšný jako trenér, ale já si myslím, že je ho škoda, protože on by byl dobrý prostě na tu dlouhodobou koncepční práci. A to podle mě ten trenér, který tam bude, nedostane, kámo. No to ne, no právě. Tam se... Podle mě jaký ne. A maximálně 2 roky prostě tam dostane ten první trenér. No právě, maximálně. Já si myslím, že ani, že jako Ro, že když nastoupí teďka, tak jako když tam skončí, když tam vydrží do leta, tak to bude úspěch. No právě, že si nemyslím, že to je právě práce pro Rangnicka, ale keby dostal on dlhodobu podporu, dajme tomu 10, 8, koľko rokov, tak ty plody by tam prostě potom boli. Ale teraz fakt očekávám, přijde jeden manažer, vyhodí sa, príde možno zvučnejšie meno, lebo tam už budú zvučnejší hráči, tak sa to bude meniť. Podobne ako v City. Tiež tam začínali, myslím, s ako sa volá bývalý hráč United. Hughes. Myslím, bol prvý manažer. Jo. Začínali asi Hughesom, potom sa to zmenilo, prišiel, myslím, že Mancini, potom prišiel Pellegrini, potom prišiel Pepek. Asi takúto malú následnosť, ak sa nemýlim. Myslím si, že sa nemýlim, ale nejako takto, že tie začali iba... Zdá sa mi, že si niekoho zapomnel, ale nikto mne nenapadá, takže možná ne. A tie začali, poviem to, iba Hughesom, hej? Čiže možno začnú nejakým takým, poviem to, priemerným menom v Premier League. Ako fakt mi nenapadá nikto, ale myslím si, že niekoho by sme našli. A neviem, teraz mi úplne tak náhodou napadol, akože Favre z Dortmundu bývali, jo? Ale proste nejakým takým začnú. Že možno nie je úplne to svetové meno, ale proste už niekto zvučnejší. A postupne sa to bude meniť, až ich zrazu bude trénovať proste Zidane. Ale neočakávam, kámo, toho Conteho tam a podobne. Kámo, to by museli strašne veľké veci nasľubovať tomu Contemu, kámo. A neverím, že tí hráči, ktorých by Conte reálne chcel, že oni mu tam dokážu kúpiť hneď prvé leto alebo prvú zimu. To budú proste nákupy... A bude problém s tým fair play, no, aby to proste vycházalo. No, to budú proste prvé nákupy tých voľných hráčov a vravím, možno sa budú vykupovať tí najlepší hráči z tých najslabších tímov. Ja neviem, všetci tí... Ja teraz musím loviť nejaké mená, ktoré tam... No, teoreticky tí hráči, ako třeba Kostič, by mohol byť pro ne brutálne zajímavé, že jo? No, presne tak. Když už sme ho tady zmínili. Presne takýto nejaký hráči, ja neviem, možno z nejakej... Mám to tu vypísané, nejakých hráčov, ktorých som dneska spomínal, že vlastne by ich mohli kúpiť. Ten Jesse Lingard je výborný prípad, alebo ja neviem, možno meno, ako ja neviem, je... Nkunku z Lipska, ale ten asi by stále k Ligu majstrov už. Ruben Neves z Wolves. Hej, to je tiež taký veľmi, veľmi zaujímavé meno, ktoré by tam mohlo ísť. Van de Beek. A také tí hráči, ktorí proste nehrávajú v tých veľkokluboch a možno ich vieš na nejaké väčšie prášky trošku prinútiť ísť ako nehrať k Ligu majstrov, ale byť súčasťou veľkého projektu. Já upřímně bych nešel, jako souhlasím, tyhle hráči zrovna jo, co si vyjmenoval, ale jinak bych nešel po hráčích, který nehrajou ve velkoklubech. Ale spíš bych šel po hráčích, který vynikají v malých klubech. Ale zas víme, jako funguje prostě tento taký biznis a podle mě tam prostě přijde meno.
Kámo, 100% no, přijde jméno. Já neříkám, že určitě, jednoznačně, tam musí přijít jedno velký jméno, aby to hypelo ten projekt a tak dále, to jo, ale potom u těch dalších, tak už bych nešel po hráčích třeba, co nehrajou. No dobře, Lingard nebo Van de Beek jsou dobrý příklady, protože ty zrovna hrajou jako výborně, to samý Brozo, že jo, protože tomu končí smlouva. Nebo také Van de Beek nehraje výborně, ale je nějaký velký očekávání, že bude hrát výborně. A Lingard hraje sice málo, ale hraje výborně. Takže to je třeba dobrý, ale nešel bych po hráčích, který nehrajou ve velkoklubech. A třeba typ přestupu o Dembele, typ přestupu Lacazette, vůbec bych po těchto hráčích nešel, jako no chance. Já osobně radši ano. Já upřímně bych bral radši Inksa. Mhm. Tak Inksa zase tam bude těžké vykoupit. Já vím, to je dobře, on zrovna ne, ale tenhle styl hráčů, méně známý, ale kvalitní, který to prostě dokazuje. Možná Phillips z Leedsu, ale takovýhle typ fotbalistů, než nějaký vyhořelý prostě hvězdy ve stylu Dembele, Lacazette a podobně. Já osobně bych se nebal ani takýchto měn. Protože... Já ne. Na tomhle to dojebalo QPR. Vím, že ale úplně kámo, projekt, tak oni ale... zase, povedzme si, oni kupovali 35-ročných veteránov. Hej, Park Ji-sung, Rio Ferdinand a podobně. To je za mě už trošku neporovnatelné porovnávat kvality Lacazetta alebo mladého Dembeleho s takýmito menami. Ja keď to mám povedať pravdu, mňa by absolútne neprekvapilo, kámo, keby prišiel do Newcastle Coutinho. Brazílčan, stále veľké meno, za malý peniaz, s veľkým platom. Ale samozrejme by šiel dole s tým platom. Nikto reálne si ho nemôže kúpiť. Pre neho by to bolo tiež vykúpenie, že bol by najväčšou hviezdou proste nejakého nového projektu. A možno Coutinho nepredvádza posledné roky nejaké úplne že brutálne výkony. Možno naposledne ešte v Bayerne ich predvádzal. Ale kámo, toto je presne štýl hráča, ktorého tam očakávam, že tam príde. Ale Coutinho by mi asi dával určitě větší smysl než Dembele nebo Lacazette, protože oni nejsou ani nějak extra velký jména, prostě to oni už poslední roky jsou fakt vyhaslí. U toho Coutinha se si to dovedu představit asi, no. S tím, že ta cena by byla hodně malá, protože Barca se ho potřebuje zbavit. Přesně tak, čiže není to také, že Barca by nějak celá naťahovat. Asi jo, no, ale upřímně nevzal bys radši Lingarda? Klidně aj oboch, kámo. Lingard, Coutinho, to je 20 miliónov. Berieš oboch. No tak Lingard je zadarmo. No práve, a Coutinho je za 20. Ak to preženiem už. Možná i za mín, kámo, ako ty vole. Chápeš? Ja si myslím, že oni sa ho tak moc budú chtít zbaviť toho platu, že bych sa ani nedivol, kdyby ho pustili zadarmo. No, takže ja by som sa Coutinho fakt akože nebal. A už je to meno, ktoré proste, áno, nemožno nepredvádza také výkony, ale je to proste Coutinho. Je to proste návrat do Premier League. V relatívne dobrom veku ide to. Ďalšie meno teraz do obrany vyťahnem. Tiež som to vlastne rozprával vo svojom videu. Kieran Trippier. Starší borec, končí mu kontrakt. Takého borca na pravého beka? Jeho nikto reálne nekúpi už do veľkoklubu. On už pre mňa z United je to akože vybavené, že čau, že toto už nepadne. Mať Trippiera na 2 roky za nejakých 15 miliónov, za 20 na pravého beka. Ale to je práve to, Atletico za nich chtielo pade. Jo, ale s dvoročným kontraktom, kámo. Na rok má iba ročný. Čiže... Ty vole, nevím, jestli zrovna Trippiera, ty vole, on je dobrý na... Nevím, jestli Trippiera, akože... Jestli tam spíš nebrat niekoho mladšího, ty vole, kámo, víš, akože... Ja vím, že aj treba trošku koncepčne pozerať, ale keď sa na to pozrieš takým okom, že ako to prebiehalo v City, jo, tak tam bola proste veľká fluktuácia hráčov. Tam proste sa prišlo, no ako jo, kámo, ale oni tam vzali třeba Zabaletu a ten tam bol proste 10 let, jo, a nebol to nejaká veľká hviezda. Zabaleta prišiel ešte pred tým, ako prišiel Šejkovia. To je jeden z tých... Dokonca, no. Ale jo, to je ten príklad. Ale koľko hráčov tam proste prišlo, nejako sa ten tým posunul, dajme tomu, do Ligy majstrov, do Európskej ligy a bol vymenený. Čiže my môžeme očakávať, že tí hráči, ktorí tam prídu v prvej vlne, tam proste budú... Dosadne sa nejaký úspech, posunieme sa a čau, dovidenia. Že ten tým sa bude obmieniať. Samozrejme, určite tam nájdeme v tom Newcastle aj hráčov, ktorí tam budú možno, ktorí prežijú, poviem to, dve obmeny kádru, alebo tri, nebude aj nejaká legenda sa tam vytvorí. To áno, ale určite nemôžeme očakávať, že všetkých hráčov, ktorých kúpia počas prvých dvoch prestupákov, tam budú ďalších 5 rokov. To určite tak nebude. No jasne, to ne. To sa bude proste... Newcastle potrebuje okamžitú kvalitu, aby sa možno už len v tej zime aspoň zachránili v tom prvom prestupáku. A bude jedno, či ten hráč má 28, 30, na to sa absolútne nebude pozerať.
Samozrejme, z dlhodobého hľadiska tam budú chcieť nejakých talentovaných hráčov, čo by pri Rangnickovi dávalo zmysel, ale vravím, prvý rok, keď tam budú hrať 28-roční futbalisti, tak ja to vôbec nebudem kritizovať, pretože očakávame postupné budovanie tímu a potrebujeme kvalitu, veľké meno, aby tí ďalší hráči, mladší hráči, kvalitnejší, talentovanejší chceli ku nám ísť, pretože napríklad už aspoň hráme Ligu majstrov, hoci to dosiahol Coutinho, 29-ročný alebo 30-ročný, ale hráme Ligu majstrov, boom, a môže prísť na pozíciu desiatky, ja neviem, hráč typu, neviem, Bruno, neviem, že to má byť Bruno, ale toho kalibru. Hej? Lebo taký hráči nepríde do Newcastle, ktorý nehrá Ligu majstrov. Teoreticky jako varianta, když se bavíme, jsme zmínili toho Bruna, tak by mohl přijít ten týpek, co hraje ve Sportingu. Já si nepamatuju jeho jméno a co nahradil Bruna, má taky brutální Pedro, čísla. Pedro González. Myslím, že tak se volá González. Například. O něm se nějak extra úplně nemluví v souvislosti s velkýma klubama, to by mohla být jaký zajímavá možnost. Například. Čiže to jsou přesně také jména, které by som já očekával, že se budu kupovat, vravím, ak niekto z tých hráčov vydrží, vravím to 5 rokov v Newcastle, bude to pre mňa veľký úspech, ale ide o to, aby ten Newcastle sa nejako zastabilizoval a začal bojovať, poviem to, 7. miesto, 8. Bude to extrémne náročné pre nich, ale budú to musieť nejako dosiahnuť. No letos sa musí hlavne zachrániť, to si myslím, že letos tam žiadny veľký čachry jako moc očekávat nemůžeme. Já si nemyslím, že prostě v zimě přijde 10 hráčů. Já si myslím, že letošní cíl prostě bude zachránit se. Já očekávám v januári nákupy. Kámo. Fakt? Oni sa nezachránia s týmto týmom, kámo. Tam môže prísť akýkoľvek manažer. Tento tým nemá na to, aby sa zachránil v Premier League. Takže očakáva, že v zimě přijde prostě třeba 7-8 hráčů. Nevravím, že až toľko, ale určite prídu nejaké posily. A... No jasne, ale ja taky počítam s tým, že niekto príde. Kámo, keby príde 5 hráčov do základnej zostavy alebo 4, tak ten tým sa úplne že posunie. Keby tam prišiel nejaký útočník, záložník, futbalový, hlavne obrana, tak ten tým zrazu so 4 hráčmi niekde úplne india s iným manažérom. To sa zase nebojím. No to je ono. Takže zase nemusíme meniť. Ale za mňa ako cíle proste letos tam bude jenom proste sa zachrániť, že jo? Nejakým spôsobem trošku pripraviť ten káder na príští sezónu a v léte očekávam obrovskou odměnu. Očekávam, že podľa mňa třeba 10 z 11 hráčov v základní sestave sa vymiení. No tak ostane iba San Maximán a možno Dubravka. No. Ako reál. Jo, tak golmana řešiť nemusí, Dubravka je dobrý, že jo? A... Ale už som začítal, že napríklad voľný bude Onana za Ajaxu. No ale ten už to má prakticky podepsaný skoro v Interu. To som tiež čítal, no ale tak človek nikdy nevie. Henderson sa bude možno predávať z United. Jo. Takže tých mien tam bude strašne veľmi veľa, ktorých môže. No jasne, no a Henderson je teoreticky Angličan, že jo, takže to by mohlo byť lákavý pro ne. No hodne lákavé, že vybudovať si takého Joba Harta. Napríklad. Jenom kvalitnejšieho. Len kvalitnejšieho, takže... Ja sa hrozne teším na ten Newcastle, ako ďalšia konkurencia pre Premier League, všetky týmy, ale budem to nesmierne sledovať, ako sa to bude vyvíjať ten projekt, koho budú kúpovať, ako budú kúpovať a proste Premier League urobila, hoci sa to možno niekomu nebude páčiť, že proste prišli tam nejakí šejkovia len tak z ničoho nič, ale Premier League urobila zase krok dopredu. Všetky týmy budú opäť nútené proste konkurovať už aj Newcastle a To je len dobré pre Premier League. Ja to vravím, Premier League do 5 rokov, kámo, to je NHL-ka futbalu. Jako ja som o tom taky přesvědčený, ja tohle je jenom další krok, že ty šejkové, víš, kde by koupili AS Řím nebo něco takového, nebo Valenci. Nezaujímavé pre nich, nezaujímavé pre nich už. No práve, to je práve jako o tom, no, že proste... Jako Premier League, to tam to jako se pomalu dostáváme do toho, že máš Bayern a Premier League a Paříž. No. Ak to len tak vyzerá. Proste tá Premier League bude brutálne nabitá. A fakt, keď sa presunieme... Oni si vlastne udiali svoji Superligu. Ja sa nedivím, že je nechteli pustiť. Oni si tú Superligu udiali svoji. No práve. A to jako není ani vtip. To není vtip. Tam proste kromne Bayernu a Paříže, tak momentálne to je proste Superliga, že jo? No, to je fakt. A bude to čím dál větší v momentě, kdy takovýhle investice jdou do Newcastle, tak to bude větší a větší, že jo? Naopak se upozadí tým jako Tottenham, Arsenal, že jo? Ty potom půjdou dolů, protože... Ale stále prostě... budou velmi kvalitní, stále budou mít financie. Jo, to jo. A možno aj právě to, že tam přišel taky Newcastle, rozpohybuje možno predaj Arsenalu,
ktorý je podľa mňa tiež veľmi blízko a už... Ako kdyby sa prodal ešte Arsenal a tam prišiel nejaký, kto mají toho, co chce investovať, tak tá liga bude úplne insane. No, ja si to popravde akože myslím. Ako skončiť ako v top 4 bude extrémny. No právne, ja si to popravde aj myslím, že fakt ten Arsenal, neviem, že sa predá do roka, do dvoch rokov, ale proste predá sa. Rovnako ako sa Ashley rieši už 5 rokov, že odíde, už sa istý čas rieši aj Kroenke a proste pôjde. Fakt verím tomu, že pôjde a dovidenia a prídu práve potom trošku iní ľudia a proste borci, ktorí budú si investovať a ten Arsenal stále má základňu silnú, stále má silný marketing relatívne a viem si predstaviť aj Arsenal, že to 5 rokov bude v prvej štvorke, ak by sa tam urobili správne kroky. Čiže tá Premier League, nezabúdajme na Leicester, ktorý ide svoju politiku a svoj štýl. Liverpool so svojou politikou a svojím štýlom veľmi zaujímavý, hoci nenakupujú veľké prachy, ale im to ide. Takže... No, ako jo, ale upřímne si myslím, že jak si dejú tyhle změny, tak Liverpool za 5 let bude mimo. No, ak nenaskočí na tento trend, tak určite áno. No, protože víš, ty nejlepší hráči už jsou prostě starší, jsou okolem 30, za 5 let jim všem bude 33-34, Klopp už tam možná nebude a oni to, ty hráče budou muset nahradit, ale jestli neinvestujou, tak nebudou mít šanci proti podle mě třeba Newcastle za 5 let. No, to jako... Víš, že se můžou úplně, jako, neříkám, že Liverpool hrá o sestup, ale prostě, že klidně se Liverpool pak může dostat do té pozice současného Tottenhamu třeba, který jako je kvalitní, ale bude prostě bojovat, dejme tomu, o to 5., 6., 6., 7. místo. No, samozřejmě, stát se to může. No, jako podle mě závisí, jestli budou investovat, protože teďka mají kádr prostě na to, že klidně můžou letos vyhrát ligu i ligu mistrů. Jo. Úplně v pohodě. A to, co zatím předvádí na hřišti, jak je výborný, ale je tam za mě ten alarm toho, že ty klíčoví hráči jsou prostě starší, ať je to Salah, Mané, Van Dijk, no, prostě Henderson, prostě Hendo. Takže jako tam to bude zajímavý, jak dokážou nahradit hlavně tyhle hráče. No právě, lebo... Hlavně Salaha teda. Hlavně Salaha a nevěřím tomu, že už ho nahradí dalším 30 milionovým hráčom. To už bylo jakože velká frajerina, keby to dokázali, jo. A na nějakých 5 rokov hlavně. Takže v Liverpoolu to bude těž velmi zaujímavé, hlavně skrz tie investície. Ako vravím, Premier League prostě je brutálně zaujímavá a já se strašně těším na zimný prestupak a na to leto ďalšie, které je jako, že zatiaľ nedohľadne, ale už tá zima, kámo, vidíš, podaní Newcastle bude bombová. Ja tomu fakt verím, že proste... Ty vole, nebudeš dávať manažera za Newcastle. Tak už by tam mal byť updatenutý. Tak dúfam, že tam updatenú tie financie. Práve, ako to by mohla byť docela sranda, no, ako by manažer Newcastle, ty vole, ja som chtiel jít Arsenal. Ale ty vole, možná bych si tam střihl ten Newcastle, ty vole, že by to mohla byť docela sranda. No práve. Víš, nakoupíš tam nějaký playery, všechny prodáš. Všetky prodáš, no. San Maximána si necháš. No, na lávku. No, okay, na lávku. A ideš, akože, fakt ten Newcastle, já sa na tom mega teším. Kurník, šopa. Na to šejkové nezabalia. Ale táto... Kámo, to si myslím, že ne, když oni jsou tak extrémně bohatí, oni podle mě fakt budou chtít prostě... Jako, já se bojím, aby to ego nebylo až moc silný a nechtěli příští rok být před City. Víš, a že když budou třetí, tak vyhodí někoho. K tomu zase neverím, tak snad budu mať rozum. No, tam hrozně klíčová osoba bude ten sportovní ředitel, který bude muset trošku tlumit ty jejich očekávání a tak dále. Ako keď se na druhou stranu pozrieš na to, ako to funguje v PSG a v City, tak ani v PSG prostě nevyhadzovalo manažérov. Veď tam bol Blank 3 roky, Ancelotti 2 alebo 3, že nebolo tam také, že každý rok sa kámo niečo vyhadzovalo. Investovalo sa veľa, ale zase... Že by sa tam menil každý mesiac manažer ako vo Watforde, to určite nie. Takže mne títo šejkovia práve... To je ako Abramovič byl mnohem víc. No práve. Čiže my tých šejkov možno trošku tak akože kritizujeme, ale pritom vlastne rozmýšľajú, by som povedal, že dosť často triezvo. Aspoň teda na príklade PSG a City. Že tam nevidíš nejaké športové rozhodnutia, že ty vole, že by si povedal, že ty vole, tak Tuchel mal v tom PSG ostať, alebo teda Ancelotti, alebo niečo. Že je to také, že logické proste. Takže možno tak bude fungovať aj v Newcastle. Vravím, ja osobne čakávam prvé roky veľkú fluktuáciu manažérov, proste, že 2 roky a bude zmena. Keď to nebude šľapať podľa ich predstav a podľa investícií, ale vravím, že aj tie manažerské zmeny budú také,
keďže neočakávam, že to bude manažovať Conte. Takže to proste bude také, že príde tam nejaký borec, 2 roky tam urobí svoju robotu, ten manažer samotný už naviac nebude mať, pôjde preč, nemusím povedať, že zlyhal, proste naviac nebude mať a príde väčšie meno, dá sa to posunie 2 roky, posunie sa to, posunie, až tam potom bude trénovať proste najlepší manažer na svete. Takže proste neviem, možno zlákajú Pottera z Brightonu, o tom sa došpekuluje. A ten je... Tak to je ale hodne zaujímavý meno, no. Ale že hodne zaujímavý. Ten je akože fantastický manažer, je veľmi otázne, že či by dokázal Newcastle posúvať pri tých investíciách každým rokom hore. Myslím si, že... Tak ja sa nebavím o tom, že by tam mal byť 5 let, ale na tie 2 roky by mohol byť ako hodne zaujímavý. No práve. On by sa tiež posunul v manažerskej pozícii, išiel by nahor, odvedol by tam zrejme dobrú robotu a potom by odišiel možno do nejakého dobrého tímu, že nešiel by naspäť do Brightonu, ale aj on by sa v tej hierarchii posunul, ale proste najviac by už nemal, povedzme to, alebo že by nedokázal naplňať tie vysoké očakávania tých nenásytných šejkov, ktorí do toho budú pumpovať milióny a oni si možno nebudú uvedomovať, že OK, investovali sme 200 miliónov, ale do hráčov, ktorí na to proste ešte nemajú, aby vyhrali Premier League. Oni budú to brať ako 200 miliónov utratených, no. Takže budú očakávať od toho nejaké výsledky. Takže taký ten Potter mi napadol ako nejaké meno, ktoré by sa tam medzičasom mohlo objaviť. To sa mi hodne líbí, no. Takže... Potter sa mi hodne líbí, to je hodne zajímavý meno. Jako kdyby tam zlákali jeho, tak by to bolo super, no. Jako myslím teďka už třeba. Jako ešte v letošní sezóne, myslím. Opustí Brighton, bude pre neho kámo. Veľmi náročné, už teraz. Bude, ale v momentě, kdy ti tam přijde tříletý kontrakt s 5násobným platem, tak si myslím, že si nebudeš moc rozmýšlet. A ten plat jeho nebude velký, je v Brightonu, ten nemá peníze. Je to možné. Takže dát mu 5násobný plat si myslím, že bude furt levnější, než vzít někoho v úvozovkách z AC Milan, víš co? Jo, jako určitě máš pravdu, takže jo, prečo nie? Uvidíme, kto bude nový manažer. Ale víš, ale z pohledu Newcastle to bude furt malej plat, z pohledu jeho 5násobný zvýšení. To mne ideálny deal. Ako no, dávalo by to. A vieme, že Potter je proste človek, ktorý má nejakú koncepciu, malo by to asi nejakú myšlienku, zmysel. Ale zase akože so súčasným Newcastlem, či by to dokázal predvádzať, to neviem. Aj keď zase Newcastle nie sú všetci hráči zlí, tam proste nefungoval podľa mňa úplne dokonale, neviem, či majú nejakého športového riaditeľa, ak áno, tak trojlistok, manažer, športový riaditeľ a hlavne tento majiteľ, čo by sa mohlo zmeniť. Ale proste, čo je zle na Saint-Maximinovi? Ako viem, je prehypovaný, ale nie je to zlý futbalista. Almiron, to isté, to sú šikovní hráči, podľa mňa, ktorí len, proste, keď vidíš toho Almirona, ako ti tam bráni na tom krídle, proste v pečlenom bloku, kokos, tak čo taký futbalista v takom systéme bude robiť? Alebo Saint-Maximin. To nebolo zlé. Čo je zlé na Vilokovi? Vilok nie je zlý, Vilok je parádny hráč. Ale nie na desiatke, protýkam, jo. Čiže tam nájdeme aj šikovných hráčov, nie je tam každý proste tragéd a zlý, ale celkovo ten Newcastle proste nedáva zmysel. S celým Joelintonom, ktorý mal byť targetman, pritom borec ani nevyhrá hlavičku a podobne, jo, ale nie sú tam úplne individuálne všetci zlí a všetci takí, že teraz tí vole, tak nemajú ani na to hrať v Premier League. To nie je pravda, ale to využívanie tých ofenzívnych hráčov a podobne bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Uvidíme kto. Ja dúfam, že tak do 3 rokov, do 5 tam uvidíme Mourinho trénovať Newcastle a ty vole, Mourinho bol král. Kámo, to sa stane. Myslíš? No jasné, kámo, to už teraz sa... Kámo, to dá mať nejakú dlhodobú stávku, že Mourinho bude trénovať Newcastle pod Arabmi. Fakt? No kámo, tak to je tutovka. Tak Mourek, chceme Mourka zpátky v Premier League, takže ja som pro určite. Toto je pre mňa úplne, že jasné, že pôjdu po Mourinhovi. Vôbec by ma neprekvapilo, keby to bolo prvé meno, kámo, prvé veľké meno, ktoré by manažovalo Newcastle, kámo, Jose Mourinho. Jako upřímne mi to taky napadlo, a tak teďka je v Římě, tak to odcházet nebude, že jo? Tak teraz ho samozrejme neangažujú do toho týmu. Ale potom, kámo, uvidíš, proste Mourinho v Newcastle, tutovka, nie je o čom. Sem pro. Pičo, vyhra tam zase Premier League a všetkým tam natrie zase. Ach, ja. Kámo, ja by, jakože, kámo, jako je klasicky bych fandil Mourinhovi ve všech, proti všem, kromě United.
Ale kámo, Mourinho musí all the way. Jak se mu vůbec daří v tom Římě, ty vole, já na to nekoukám, že jo, Itálie, ale počkej. Tak řádí tam hlavně Neapol a Lazio, no. Ty píčo, Neapol má plný počet bodů, kámo. Ako? No Lazio, kámo, vůbec neřádí. Lazio je sedmý, šestý. Hustrať. Lazio má 7 zápasů, 11 bodů. OK. Řím je čtvrtý, mají 7 zápasů, 15 bodů a před nima je Inter 17, AC 19 a Neapol 21, no. A to AC jako taky ale šílený. On začal hodně, no. Jakože oni jenom jednou ztratili a to byla remíza z Juventusem. No. A porazili Lazio, porazili Atalantu už. Not bad. Kokos. Ale kámo, keby ten Mourinho skončil tretí, dajme tomu s tým AS-kom, to by nebolo špatné. To bylo obrovský úspěch. To bylo velmi pekné, velmi pekné by to bylo na prvý rok. Takže já mu fandím, no. Ty kokos, ta Neapol, kdo tu je, trénuje furt Gattuso, nebo kdo tam? Spalletti. Ty píčo. Spalletti trénuje. Sarri je v Lazio a Spalletti trénuje Neapol. Bo Spalletti. Ale je to bomby, kámo, neskutočné. Neskutočné bomby. Extrémně, oni dostali 3 góly zatím jenom. A hlavně by sme sa ospravedlňujeme Osimhenovi. Ten ide v tejto sezóne, akože brutálne. No. Dáva góly. V Európskej lige celkovo má tam veľmi pekné čísla. Vrátil sa nám späť aj Fabian Ruiz celkom veľmi pekne. A celkovo proste ten Neapol nejako obžil, by som povedal. Ja uvidím, Osimhen tej pálí dobře. No. Mm. 70 miliónový kluk, od ktorého Gattuso neočakával góly. Mu sa to zmenilo asi pod Spallettim, že už nejaké góly očakáva, tak ich borec aj dáva. No. Je mu 22 furt, no. Takže Neapol zatiaľ ide bomby, no. Ale zase keď som si poznal tie zápasy, tak stále neporazili nejakého veľkého supera. Okrem Neapola, ktorý hrá ako hrá. Ale majú tu víťazstvo s Benátkami, s Janovom, potom ten Juventus, porazili Udine, zdemolovali Sampdoriu, porazili Cagliari a porazili Fiorentinu, čiže oni nemajú ešte za sebou nejaké AC-čka, Interi, Atalanty, AS Rímy, Lazio a podobne, takže uvidíme, ako na tom reálne sú pre mňa až potom, ale tak Juventus porazili 2-1, hej? Čo už môže mať nejakú výpovednú hodnotu a pojmy hodnotu totálne ich prejeli. A Juventus už sa teda poslední zápas taky zvedl, koukám, no. Jako posledních zápasy mají 1, 2, 3, 4, z posledních 6 zápasů 5x vyhrál. A pozri výsledky, kámo. Kámo, so Speciou no, jako to... vyhrat 2-3. Specia. Sampdoriu taky 3-2, no. Ale porazili 1-0 třeba Chelsea, jako no. Jo, to byl vtedy velký úspěch, no, ale kámo, jako porazit Speciu 2-3, Specia, která je 19, taky dá 2 góly. Pozdravujeme Chiellinho a Bonucciho. A Vojtu šťastného. Ty vole, oni 2-1 prohrávali, ty vole. No, takže ono akože, jo, vyhráva sa, ale zase 2-3 zo Specio, kámo, nehnevajte sa na mňa, ono to o niečom pre mňa hovorí, no. No, som zvedavej, no. Ale ako tak posunuj sa tou tabulkou nahoru, no jo, sú sedmí už. Tak jako, to jsem teďka nemyslel s tipu zrovna. Jsem to jako vážně teďka. Jako, že... Tak jako mají 11 bodů a vlastně pátá Fiorentina má 12. Takže jako a tam pak je a čtvrtý Řím má 15. No, takže to už jako tak velká, jako to už moc rozdíl úplně není. 4 body po 7 kolách na Juventus. Kámo. No tak ale, no jasně, tak oni na konci měli po prvních 5 zápasů snad jeden gól. No, to je pravda, no. Ako Juventus sa posunie, vráti sa určite naspäť, otázka, že kedy. Ale určite sa vráti. A veľmi sa mi páči, že sme prešli tak maximálne 2 témy z toho Wordu, čo tu máme. Asi. A sme na hodine 20. No. No tak to projedem teďka nejak v rýchlosti už. Vyberme fakt nejaké také témy, ktoré by mohli baviť a mám tu potom nejaké otázky, kámo, na Instagrame. Tak keď som to dával, tak rozoberme radšej otázky. Možno toho Messiho, 7. téma. A co, já bych dal možná toho Neymara 4. OK, tak dajme 4. Neymara. Tvoje. Moje.
Posledná šanca pre Neymara. Neymar zatiaľ absolvoval s národným tímom Brazílie dva svetové šampionáty. Doma v roku 2014 však jeho tým vypadol v semifinále a v Rusku 2018 vo štvrťfinále. Malou náplasťou je pre neho aspoň to, že výber Brazílie ako kapitán priviedol k olympijskému zlatu v Riu na slavnej Marakáne. Myslím si, že v Katare to budú moje posledné majstrovstvá sveta. Vidím to tak, pretože si nie som myslí, či potom ešte bude mať mentálnu silu vyrovnať sa s účinkovaním na vrcholnej futbalovej úrovni. Preto o rok urobím maximum, aby sme s mojou krajinou uspeli a splnil som si tým môj najväčší sen, ktorý snívam od malička. Verím, že to dokážem, povedal Neymar. Začal dostal už trošku aj kritiku, že vlastne v 30-ke má končiť, respektíve, že už nebude hrať majstrovstvá sveta. Keď sa na to pozrieme logicky, tak v 34-ke tí Brazílčania nepodávajú zrovna ideálne výkony. Možno výnimka bude Fernandinho a Dani Alves. Ale väčšina tých Brazílčanov sa po 30-ke nejako tak akože uspokojí s tým, čo má. Zranenia do toho prídu, životosprávanie je ideálne. No jasne, a 34 už je jako dosť. Hraničný vek. A Neymar není zrovna ten typ, ktorý jako bych řekl, že bude hrať do 40. No, už sa 30-ka je taká hraničná podľa mňa u neho. S tým jeho zdravím. No, práve. No, poslední dva roky, jako teď, co má být na vrcholu, tak vůbec na vrcholu není a naopak, jako poslední dva roky nic moc. No, práve. Takže ono to tak vyznie akože vtipne, že Ronaldo v 37-čke ešte neuvažuje na konci kariéry, dobre, že ešte nebude hrať 26 v Amerike, ale... Bude hrať, kámo, bude. Ale to, že to povie Neymar, no keď sa fakt logicky zamyslí, keď tak... Neymar v 34-ke už ani nemusí podľa mňa v Európe. A to myslím seriózne vážne. No tak to ja ani neočekávam moc upřímne. Takže akože dávaš mi za pravdu. Jo. No, som rád. Ja si nemyslím, že Neymar ve 34-ch bude v Európe. Protože on nebude chtít ísť do Valencie napríklad. Tak to je riadny diskredit Neymara. Ale ne, já Neymara mám hrozně rád, ale reálně prostě má jakoby sestupnou tendenci výkonu a tím jako Valencia je prostě jako random tým, co je napad, ale spíš tím jsem tím chtěl říct, že nebude chtít jít do týmu druhého sledu. No to jo. Neříkám, možná v Premier League, že kdyby mu přišla nabídka z Premier League, například třeba ten Newcastle za dva roky, tak by se o tom možná mohl jako uvažovat. Otázka, jestli by ještě chtěl do Premier League, jestli by měl ještě motivaci. A v Premier League by mu dávali hrozný náklady, teda si jako myslím. Mm. No ale reálně já si myslím, že on prostě bude chtít být ve velkoklubu a v momentě, kdy nebude hvězda velkoklubu, tak se vrátí do Brazílie. Je to dost... Nebo do Ameriky. Je to možné, je to velmi reálné. A ten Newcastle, samozřejmě to je špekulácia, ale jo, to bude taky ten klub, že kde by mohl klidně skončit, kámo. Jo. A klidně... Tak taky si myslím, že klidně by mohl dát dva roky a pak jít do Newcastle. On trošku upadne výkonama, Newcastle naopak půjde nahoru, nějak tak 100 plus minus střetne, on tam přijde jako velká hvězda. Sice už trošku vyhasujúca hvězda, možná i v tom Newcastle vyhorí, ale bude se o tom písať, marketing a podobně, dá tam rok, dva a dovidenia. Jo, no taky si myslím, že to tak. A splňá jeho platové požiadavky, které už nebudou korešpondovat k jeho kvalitě. Jo, souhlasím, no. Můžem ve zkratce možná jenom i toho Zileho, protože já ho dám. Mm. Po příchodu Nagelsmana nastupuje Zile pravidelně, jeho budoucnost však zůstává nejistá. Pokud obě strany dojdou k závěru, že spolupráce může nadále fungovat, udělám všechno proto, abych tady zůstal, řekl Zile. Jestliže to ale tak nebude, mohu zkusit novou výzvu, uvědomuje si Zile. Budoucnost německého reprezentanta se více řeší po nedávném vyjádření, podle něhož chce zamířit do Premier League. Bayern Mnichov je mezi tím spojovaný s jiným německým stoperem Rudigerem, jemuž pro změnu končí smlouva v Chelsea. A teď vlastně jsem se uvědomil, že my jsme to řešili minule toho Zileho, takže jsem to četl úplně zbytečně, že jo? No, tak sorry. tak já dám toho Messiho. Okay. Laporta věřil, že Messi bude hrát v Barceloně zadarmo. Messiho jsme toužili udržet, je to nejlepší hráč v historii Barcelony. Byla tady, ale i velká nabídka od Paříže, která vytvářela tlak. V určitém momentu bylo jasné, že nezůstane a bylo z toho pak zklamání na obou stranách. Máme spolu skvělý vztah, pořád jsem věřil, že dojde k nějaké změně, že řekne, že u nás bude hrát i zadarmo. Až bychom se finančně zpamatovali, tak bychom mu to kompenzovali. Na druhou stranu
Když tu byla pařížská nabídka, tak jsme po něm nemohli něco takového požadovat. Hrál by si zadarmo v týme? V tom máš sice jakože velkou minulost, nějak ti pomohli, na druhé straně berieš plat takých 500 alebo kolko tisíc týždeně a hrál bys tam teda zadarmo? Ale souhlasím, ale ono to tam nebylo, že by hrál zadarmo, tam to bylo, že by hrál zadarmo a potom by mu to doplatili zpětně, takže by to bylo v uvozovkách půjčka. Aha. A to mi nepřijde jako úplně nesmyslný, no. Ale prostě to je taková ta krásná poezie toho, že všechno je dokonalý, úžasný a že Messi miluje Barcelonu, já neříkám, že ne. Stejně jako Ronaldo má rád nějakým způsobem United, ale buďme k sobě upřímní, Ronaldo byl kousek od přestupu do City. Kousek je prehnaný. No není to přehnaný, já jsem poslouchal ten podcast s Fabriciem Románem. To jsem počúval a já, on tam rozprával, že City ani dalo oficiálnu ponuku. No, protože si, on byl takhle, Ronaldo a City byli dohodnutí na osobních podmínkách s tím, že City odmítlo za Ronalda zaplatit jakýkoliv peníze. Že chtěli ho prostě zadarmo. Ale byli dohodnutí na těch podmínkách. A v momentě, kdy City nechtělo nabídnout peníze, tak Mendes ho nabídl Ronalda, nebo tak Mendes o tom řekl United, ty jednali a za večer ho prakticky podepsali. Já zase poznám variantu, že vlastně Mendes přišel za City, spýtal sa ich, že či chcú Ronalda, či majú o neho záujem, vraj oni povedali, že áno, majú záujem a potom sa 3 dní nič nedialo. Aha, a tak ty si ty si asi neposlúchal ten podcast, ne? O toho Fabrici, nebo to nebol podcast, to bol video, to má asi 10 minút, to má na jeho YouTube, to je. Ja som pozeral, myslím, aj na YouTube, ale to je taká verzia, čo ja si z nekadiaľ pamätám. Tých verzií bolo strašne veľa. No, túhle verzii ja som taky slyšel, ale pak som práve poslúchal tento video, nebo video toho Fabricia a tam práve říkal to, že City prostě nabídli za něj, že byli dohodnutí na osobních podmínkách, že Ronaldo tam chtěl jít, ale že prostě Juventus chtěl buď Jesuse nebo Sterlinga s tím, že City se o tom nechtěli ani bavit a chtěli ho jedině zadarmo. Prostě, že nechtěli zaplatit ani korunu, ani libru. Mm-hmm. A prostě jenom zaplat. Určitě jsem to pozeral, to vravím toho Romana, ale... No a v momentě, kdy nechtěli jako ustoupit, tak ho právě se o tom zmínil v United, že je možnost podepsat Ronalda a ty ho prakticky během jednoho dne podepsali. No. Tak, no ale každopádně, co je jistý, tak prvotně prostě Ronaldo jednal ze City a kdyby City za ní nabídli tu částku, tak pravděpodobně jako skončí tam. Alebo by se ozvalo United taktěž. To zase člověk nikdy neví, no. Jo, ozvali. Otázka, kde by potom jako skončil od Nevíme. Hele, to je, ale je to takový prostě, kdyby se United neozvali, tak určitě skončí v City. Jo, tak jindě to ani nebylo reálné, tam se nic neriešilo v podstatě. No právě, a prakticky mi jde o to, že tahle poezie v tom fotbale je hezká, ale nežijeme v době Maldiniho ani Totnyho, ani Pavla Nedvěda, nebo Gigiho Buffona. Který zostupili do série. A Gigi vlastně taky ve finále. No, přesně tak, proto jsem je zmínil, Nedvěda s Gigim. A by the way, i ten Gigi nakonec odešel do Paříže, takže jako... Vyhrál Ligu mistrů. Takže asi tak, no, prostě, no, nebo takhle, co jsem tím chtěl spíš říct, je, že tyhle ty poezie jsou hezký, jsou to krásný příběhy, ale není to realita, ve finále je to prostě práce. Já věřím, že k těm klubům mají vztah, mají obrovský vztah, jak Ronaldo k Manchesteru, tak Messi k Barceloně. Ale ve finále prostě nevěřím, že by Messi šel do Realu. To je za mě úplně out. To v žádném případě nikdy by podle mě nešel. Mm. Ale na druhou stranu, podle mě, když mu přišla nabídka z té Paříže, tak si myslím, že to nebylo zas takový divadlo, jaký se okolo toho dělalo, že prostě on by chtěl zůstat v té Barceloně, ale finanční podmínky to neumožní a tak dále. Upřímně si to jako nemyslím, myslím si, že prostě to je takový to zahrání trošku na city s tím, že prostě pracovně to dávalo větší smysl, ten tým je kvalitnější. Já věřím, že by hrál, kdyby Barcelona měla ambici vyhrát Ligu mistrů, tak věřím, že by tam Messi zůstal klidně za poloviční plat. Mm-hmm. Tomu fakt věřím. Ale v momentě, kdy viděl, že prostě ten tým by se budoval, on by neměl žádnou šanci vyhrát Ligu mistrů,
a ještě by byly problémy s financema, tak prostě šel tam, kde má šanci vyhrávat. Oni zapomínáme na to, že vlastně on tam byl problém, že on chcel podpísat kontrakt, ale že vlastně nepustilo ho to fair play La Ligy. Ano, s tím souhlasím, ale on mohl pořád trénovat s Barcelonou a mohl počkat do doby, než někoho prodají. A potom ten kontrakt mohl podepsat. No a popravde, když jsem čítal minule, nečítal jsem celý článok, přiznám se, že byl jsem taky typický Slovák, který robí úsudky na základě nadpisu. Ale nadpis byl pro mě dost taký, že nevím, možná fanouška Barcelony má opravy, ale já jsem čítal, že Barcelona má aj teraz stále ještě je nadplatový strop. Jo, to neříkám jakoby, že není. Mm-hmm. Myslím si, že kdyby tam byl Messi, tak je větší snaha prostě ty hráče prodat i třeba to za možné. Cenu zadarmo, prostě aby ho udrželi za každou cenu. A popravdě vě si představit Messi v této Barceloně? Kámo, úplně ztratený. No, jako úplně jo. Ztratený. Jako já, no, nahradil by Luka de Jonga v útoku. Úplně ztratený. To by byla tragédie. By mohl toho Messiho normálně lúto, že s kým by tam hrával. Já vím, já s tím jako souhlasím úplně. Ale prostě je to trošku taková jako poezie. Mm, no, určitě prostě, ano, s tím souhlasím. On chtěl do a já s ním úplně souhlasím. To není vůbec žádná kritika na Messiho. Já naprosto jsem s ním v tomhle a naprosto bych udělal úplně to stejný. Že on chtěl do prostředí, který bude konkurenceschopný, aby jeho osobní kariéra mohla ještě nějakým způsobem pokračovat nebo i vzrůstat. A je to naprosto pochopitelný, že chtěl jít do té Paříže. Ale kdyby hodně chtěl, tak našla by se ta skulinka, jak to podepsat té Barceloně. Kdyby to bylo taky, že musím za každou cenu tady chci zůstat, nechci nikde jinde hrát, bla, tak... tak by prostě tam byl. Dobre, ideme na otázky. Prvá trošku sa týka Newcastlu, logicky. Kto bude podľa vás novým Robinhom Newcastlu? Môžem začať ja. Za mňa to bude... Neviem, či ísť do trojice, alebo do dvojice. Pojem trojica vypadlo viacej mien. Coutinho... Hazard a tretím bude Dele Alli. Kámo, ale Neo v tomto týmu nastupuje. Já vím. Pod Nunem teďka, ale zatiaľ. Coutinho, Hazard zajímavý možnosti. Za mě bych se... Na otázka, jako Lingard není jako velký jméno. Prostě, ne, no, Lingard, na stranu... Lingard nie, kámo. Lingard nie je Robinho. Robinho má brutální hype. Jako já vím, že Lingard není Robinho, ale bavíme se o Anglii a v té Anglii má Lingard fakt jako hodně velký hype, že jo? Mm-hmm. Ale pro mě to není do toho. Pro mě fakt je tam nějaké úplně okay, superstar, chápu, ale chápu. Je vyhasnutu, ale superstar jméno. Ok, chápu. Coutinho je za mě hodně reálný. Hazard, zajímavá možnost. Ale vyplatit Hazarda, ty krávo, to je brutální. Jako jo, no. To má brutální plat, jo, úplně. Já vím. A hlavně on by musel, podle mě by musel jít zadarmo, že jo. Nebo úplně za směšnou cenu, že třeba za 15. No, za směšnou cenu je reálnější jako zadarmo. Napadne ti někdo? Přemýšlím. Nemusí to být nějaké reálné jméno, ale taky, že možno hráč, který aktuálně nepredvádza úplně top výkony, ale je to prostě tam. Čekaj, já se potřebuji jenom projet ty týmy. Cavani teoreticky mě napadá. Cavani? Ale on pro mě se bude se vrátit kámo skôr do boky. Ako, on pro mě už Premier League neostane. A když ostane, tak ostane v United. Já si to osobně myslím. No, to tom nejsem přesvědčený. No. Já jsem. Napadl mi, ale nie je to Robinho kámo. Ale víš, ako jsme se minule bavili, že Coman chce 18 milionů. Ale kámo, Coman nemá ani hype, ten nemá. Já vím, ale to mi tak napadlo, že či by mi to Newcastle nedal, no ale to je jedno. Čiž volný hráč mimochodem. Tyvole, toto je z toho merčných Aysana Maximána. Máš tam ještě někoho z těch takých Robinho našich? Přemýšlím. Kámo, právě, ten Coutinho je jakože výborný příklad, podle mě. Jako ten Coutinho je fakt hodně jako dobrý příklad, no. A za mě i ten Cavani, jako tam je velká šance u toho Eddieho. Já tomu neverím. Já si myslím, že Cavani už je do boky. No já si
to úplně jako nevím. Za mě ten Cavani by jako je dost reálná možnost právě teďka v lednu jako už. Mm-hmm. Že on reálně nehraje a tam bych se jako upřímně nedivil, kdyby tak tam se řešilo, že půjde možná do Realu Cavani, že jo. A myslíš si, že je šance pro Newcastle přivést takého hráče jako je například Sterling? Či to je ještě pase v tomto stádiu? Za mě to pase, jo? To je taká čistá teoretická otázka. No, nevím, tak jako Sterling v City moc nehraje, že jo? No právě proto. Nevím, no, jestli hraje, ne, hraje. Hraje katastrofálně. Moc si ho nevšímám právě, když hraje, takže já nevím. Já jsem minule právě říkal o tom Grealishovi, že nehraje a hrál, ale... Asi velké jméno, kámo, na úvod. Nemyslím si, že Sterling je velký, on je jenom jméno právě prostě. No, však my hledáme jméno, kámo. A Sterling má brutálne čísla, aj ten minulý rok, kámo, len tie výkony už nie sú ideálne, jo, ale Sterling je veľké meno, kámo. Ja si myslím, že tak ako reálne kam inám by Sterling no, šal, práve. On by nikde nehrál, že jo, skoro, takže ako tam tá možnosť je podľa mňa hodne reálna. Asi ne v lednu, ale v léte, ako to je reálny. No. V lednu, ako to je za mňa blbosť, to ne, to je hrozne brzo. Ale za mňa by to muselo byť podporené ďalšími veľkými nákupmi. No určite. Že Sterlinga by tam museli nalákať už na nejakých iných hráčov, že nemôže byť Sterling ten prvý, ktorý tam pôjde. Ale toto je ako meno, čo mi napadlo. On bude chtít, kámo, zústať v Anglii, on nebude chtít chodiť tady niekam do Ríma nebo nieco podobného. No tak, ale to z Rím, akože až tak nedehonestujme toho Sterlinga zase. Našiel si tam niekoho ešte takého zaujímavého? Martial teoreticky. Jo? Ale ty vole, ale... Tak jako má jméno, to, že hra je hrozně druhá věc. Jako jméno, jako velké jméno máš, tak vítěz Golden Boy a podobně, ale za mě Coutinho by lákalo veľa väčšiu pozornosť ako Martial. Pretože Martial je dosť veľké memečko v prvom rade. Coutinho výkonný katastrofálne rovnako ako Martial, ale Coutinho nie je memečko. Z Martiala by si skoro robili prdel, kámo. Vieš, jo, ale Martial je memečko jenom medzi fanouškama United. Ale už aj sa to dosť rozrástlo, pre mňa aj pomimo. Jo. Mm-hmm. Že Coutinho hrá už dlhšie slabo, ako vlastne už dlhšie hrá ako Martial, zle, ale je to stále Coutinho, že jeho proste pre mňa nejako tak rešpektujú viac ako Martiala, ktorý dostáva pre mňa bídu. Ale jo, Martial je... To sa vôbec nedivím, kámo, tak ako vôbec nebiehá, nedal rok gola v premiéri. Ale vraj, Martial je tiež jedno z tých mien, ktoré by sme tam pre mňa v tom Newcastle mohli vidieť. To s tým súhlasím, jo, len vrajím si, že či to je ten Robinho náš, no. Fred. Zbožné prianie. Yes, prosím, kúpte ho. Pre je teďka zranený, som slyšel, Fred. Jo, ja som tiež čítal. Ty pičo, či je tak. A ty krávo. Přemýšlím, teoreticky niekto proste z tých ako veľkých klubů, no. Tam potenciálne to môže byť proste niekto z Barcelony, že jo? No, v Barcelone veľa tých hypovaných nie je, no. To ne, já myslím, že takový Umtity třeba. Kaka, blbost úplná. Záleží hrozně, kdo tam bude, kdo to bude výst a kdo ty přestupy bude vybírat. No, jestli tam budou vybírat jako ty velký jména, anebo fakt kvalitní hráči. No. Za mě jméno přijde, či to bude chcet manažer, alebo nebude chcet. No, jako jo, ale jasně, ale tak jako jedno jo, ale aby to nebylo složený celý právě z vyhaslých hráčů velkých klubů. Když tam potom bude jeden Coutinho a potom ostatní hráči, kteří jako jsou ve formě poslední dobu. Jež. Tak to ničemu jako vadit nebude, když tam právě víš, když tam přijde Koučas, Lingard, Brozo a tak, takže to Kessi a podobný, no. Prostě přijde tam ten nějaký Drogba, alebo jako kedysi Ševčenko, vím, že přišel neskôr, ako tam bol Roman, ale Ševčenko bol tiež hráč, ktorého chcel vyslovenie Abramovič. A to povedal aj Mourinho, že on Ševčenka v živote nechcel, ale proste Mourinho Abramovič prišiel a kúpil ho. Takže tak to podľa mňa bude fungovať aj teraz. No, no snad ne. Ale bude. Zase, co je pravda, tak ani v Paříži, ani v City sa tohle nedie. Ty šejkové ako mají prachy, ale mají na to kompetentní lidi. Jo, ale tak Robinho tiež ako trošku udrbali, vieš. No, ale tak ten o tom nevedel, ten si myslel, že přestupuje do United. Keď sa pozrieme na to, čo robila Chelsea, tak prišiel Drogba, Carvalho, víťaz Ligy majstrov, Paulo Ferreira, víťaz Ligy majstrov, Robben, Thiago Mendes, Čech. No, neprišli tam až také veľké mena, najväčšie bol Drogba asi z Marseille. Nebyl, kámo, Drogba veľký mena. Tak ale stal 40 miliónov, kámo, na tú dobu, jo?
jo, to jo, ale prostě on nebyl tehdy vůbec velký jméno. No ale stál 40 milionů, tak asi nějaký rozruch to určitě urobilo, no. No to jako jo. No. Ale jakože nebyla to star ve stylu Robinho. Ako, já jsem dneska čítal, že Icardi by tam mohl jíst. Jo, ale to už zamítl ten Leonardo, ten sportovní ředitel Paříže. Mm. Že Icardi v žádném případě nikam neodejde. Mm. Ale varianta s Icardi by byla hodně, hodně zajímavá. Kámo, to bylo brutální, no. Právě, i jako pro Icardiho by to bylo jako, že za mě dobrý krok, přímě jako si myslím, že jo. Já jsem dneska vo videu rozprával o jiném útočníkovi, který sice neprežil velmi ideálny minulý rok, ale v tomto opět válí a to je Musa Dembele. Jo, totální taky strop, zajímavý. No. Totální strop, který by tam mohl jít, ale nie je to Robinho samozřejmě, jo. No jasně, z toho Robinho, mě ten Coutinho tak nejvíc tam baví. Teoreticky bychom se mohli bavit i o Felixovi, že jo? Fuuu, dobré jméno. Hodně dobré jméno. To by že Dembele byl v Atletiku, víš? To by bol kámo, toto je čistý Robinho, kámo. Žal Felix. Hmm. No jenom s tím rozdílem, že Robinho tam přišel na konci kariéry a Felix na začátku. No ale kámo, jako Robinho hype podobný. Robinho přišel jako mladý borec. On tam len skončil kariéru, dá se povedať. Že už potom byl... Aký bol, mal tam ešte jeden rok v Vácečku, ale kámo ne, tam neskončil. Ne, kámo, je muž bylo třeba 28, když tam ale přišel. Ale čo si blázon, tam prišiel mladý kámo. Tak on potom šel do Vácečka, tam ešte vyhral titul a mal na tom reálne aj nejaký podiel. Kámo, Robinho, tam prišiel mladý kluk. Tak to si nemyslím. Určite áno, kámo, tak neprišiel tam dohrať kariéru Robinho. Nie, určite. Mladý kluk, proste. No počkej, že keď sa podívam, vydrž. Vrajím, že on ešte... On ešte vyhral potom kámo reálne s týmto. S AC-čkom titule, že tam mal podiel kámo. Hral tam so Zlatanom a ešte s niekým. S Boatengom alebo s kým. No ako asi máš pravdu, no. Protože teďka mu je kolik? Teďka mu je 37. Teďka mu je 37. A je rok 21 a on tam byl v roce... 24 roku kámo mal. No. Tak máš pravdu, kurva, tak to jsem vůbec nevěděl, ty vole. No. Tak jako jo, a on v těch 24 prakticky tu kariéru skončil, no. Potom ještě mal ten záblesk v Atletiku, jeden rok. Ale jo, prakticky skončil kariéru, no, dá se povedať. Tak on pak potom ze City, tam byl rok v City a šel hostovat do Santosu, že jo? Mhm. Tak myslím si, že mluví za hodně. Jo, jako za hodně dost. Ale ten Felix, kámo, je brutál jméno. Jo, Felix... Alebo, alebo Griezmann. Alebo Griezmann, ktorý podľa mňa do Atletika nepôjde. Proč? Hraje slabo. Nekúpia ho. No ale to by ho museli proste nechať, že už by nesmiel hrát potom, že on stačí, aby ho odehral snad 43% zápasu. No, s takými výkonmi, keď ich bude ďalej 5-20, tak je neodohrá, no. Uvidíme, no. Ale jo, Griezmann je taky možnost, no. Ale ten Felix by někomu mě napadl, protože... To je definice Robinha prostě. Jo. A reálně tam může být úspěšný pod dobrým manažerem. On jenom prostě v tom Atletiku vůbec nenaplnil ten potenciál, nebo prakticky naplnil to, co se od něj tak nějak očekávalo od nás minimálně. Mm. V Atletiku konkrétně. Pojďme na... Neříkám, že je špatný, no, ale... Chápeme se. Viem, že nepreferujete, ale keby má zlatú loptu vyhrať Kante alebo Jorginho, koho vyberieš? Jednoznačne Jorginho. Akože si to zaslúži viac ako Kante. Určite. Tam není o čem, podľa mňa. Jo. Jako Jorginho měl mnohem lepší sezónu celou, nekoukám jenom na mistrovství Evropy. To je samozřejmě bonus, ale Jorginho byl určitě lepší než Kante. Sú. A hlavně Kante byl tyhle většině zraněný. On byl několikrát za tu sezónu zraněný. Ole in alebo ole out? Asi jako nejsem s Olem spokojený, ale nemám náhradu, takže ole in. Zidane. Nie? Ole out. Jsem zapomněl na Zidana, kurva, yes. Ne, bez píči, jako jo, Zidana jsem zapomněl, takže out, jo, za mě. Za mě out a neříkám to teďka po těch pár zápasech a tak dále,
ale dlouhodobě mě prostě, to všichni ví, že já nejsem Oleho úplně fanoušek a hlavně mě vytáčí se kurva směr, když se prohraje, ty vole, mám na to nervy. Mě reálně, mě možná, ty vole, by některé věci bych i překous, kdyby on se nesmál jak idiot, když prohráváme v 94. ty vole, on se prostě směje. 94. out a on vysmátej na té čáře. Tam máš být kurva na straně a chtít ty hráče roztrhat, ty vole, že prohrávají se mnou hrou s Evertonem 1-1. A prostě, když tam vidím, je se viděl kámo to memečko, co sdělal, a tam von s Kumanem vysmátý oba prohrávají, ty vole, tak jako víš co, to je prostě úplně šílený, jako. To já mám na tohle hrozný nervy, když tam vidíš, já jsem viděl na videu, nebo na YouTube nějaký video, nějaký sestřih, kde Ronaldo úplně nasranej odchází, ne, z toho hřiště, úplně v vodě, jak je totálně vytočený, se prohrálo, nebo remízovalo. A prostě Ole se tam směje a plácá si ze všema. On mi prostě přijde, ty vole, jak děcko, co má svou hračku. Já se přiznám, já jsem stále ještě Ole in. Hmm. Ale je to už také, že velmi, velmi náhnuté začíná být. Protože za mě odvedl Ole velmi dobrou robotu posledné roky, hlavně na přestupovém trhu. Čo týká odstrelu nějakých hráčov konečně a podobně, že dává to všetko zmysel, nákupy dávají pod ním pro mě obrovský zmysel tiež. Souhlasím. Ale má ten tým vyskladaný, má ho výborný, ten tým je reálně světový, má tam Ronalda, má tam ďalších skvělých hráčov a keď to poviem to v ďalšom mesiaci, poviem to do ďalšej repre pauzy, ktorá je myslím v novembri ešte jedna, ak to neposunie a nebude sa vyhrávať, a budú sa predvádzať takéto výkony, tak Ole do Vianoc skončí. Jednak u mňa a jednak celkovo. Ja si myslím, že do konca roku neskončí upřímne. Ja si myslím, že keď to bude takto pokračovať, tak je to takmer isté. Ja tomu pak neveřím. Ja tomu jako neveřím, že skončí do konca roku. No. Že teďka máš půlku října. Hodne by mě překvapilo, kdyby skončil do konca roku. Mhm. Máme tu jenom... Nemyslím si to. Myslím si, že už měl jako fakt velký krize v United a nevyhodili ho. Ale toto je kríza, už tedy to bylo také, že se nič neočekávalo. Teda se očekává. Hmm. No jo, ale furt jako jsme nahoře, víš co, výsledkově. To, že herně to je absolutně šílený. No, hore jako hore, keď si vezmeš posledních 5 zápasů, máme snad 3 prehry, jednu remízu a jednu výhru, no. No, to jako jo, ale furt, když se podíváš na tabulku, tak počkej, já se podívám na tabulku schválně, tak prostě nejsme daleko od toho vrchu, že jo, takže tam v Lize mistrů se teďka ten zápas vyhrál, že jo, takže to je zase jako... No, okej, nie sme na vrchu, ale pozri si, aké zápasy nás teraz čakajú. No, práve, ja to viem, ja to jasno videl. No, ty si to videl. Tako neviem presne kdo, ale... Dobre, ty pozri tabulku a ja poviem tie zápasy, aby... No, tak reálne sme 2 body od prvního místa, víš co? Okej, sme... Chelsea má 16 a my máme 14, City má 14, Liverpool 15, Chelsea 16. Okej, sme 2 body od prvého miesta, ako si povedal. S tým, že sme reálne ešte nehrali ani jeden veľký zápas a aktuálne nás čaká najbližšie Leicester, potom dôležitý zápas Atalantov v Lige majstrov, Liverpool, Tottenham, odveta za Atalantov, City, Watford, Villarreal, Chelsea, Arsenal. Toto je do konca novembra s tým, že do najbližšej repre pauzy nás čaká práve iba ten, ešte zopakujem, do ďalšej repre pauzy Leicester, Atalanta, Liverpool, Tottenham, Atalanta, Manchester City, kámo. To je raz, dva, tri, štyri, päť, šesť brutálne náročných zápasov, z ktorých keď prehráš 6, tak je to dosť... A tak neprohraje zase všechno. No, akože neprohraje všechno, kámo, ale máš tu fakt 6 extrémne náročných súperov. A keby si tých 6 zápasov prehral, tak akože neviem, že nemôžeš povedať, že nič, akože... Jo, tak je to prúser, ale kámo, to je 6 reálne brutálne silných tímov. No jasne, no. Totálne, akože, ja viem, že Tottenham nemá ideálnu formu, ale porazíme ho jednoznačne. Leicester tiež nemá. Musíme poraziť, ty sú hrozné. Kámo, to sú, aj City malo poraziť, Tottenham a prehali 0-1. Hm. Takže týchto 6 zápasov, kámo, podľa mňa rozhodne o budúcnosti Solskjaera. Decid. Jako ja si, ja, môj takovej tip je, že do konce roku... zůstane, ale teoreticky pokud by teďka přišla fakt špatná forma, tak mu ten zápas ze City může úplně zlomit vás. No. Myslím si, že tak to aj dopadne. Bodaj by som sa mýlil, ja mu to prajem, aby sa vyhrávalo. Nemusíme i manažera. Jo, ale... jo, ja mu taky, tak samozřejmě já bych byl taky rád, kdyby jsme ten titul vyhráli. Klidně pod Olem byl by to hezký příběh a tak dále. Mě jako prostě vytáčí to, no. Mě fakt vytáčí, že se směje, když se prohrává. Mm-hmm. To je asi tyhle...
Jako jedna věc je nějaký to střídání a nebo spíš ignorování některých hráčů. Van de Beka řešíme každý podcast, Freda řešíme každý podcast a tak dále. Ale jinak ta sestava dává z velké části smysl. Já jsem velmi často fakt spokojený. Tam jediný problém, kde mám, tak je střed zálohy. Jinak jako já nemůžu nic moc co říct, jasně. Občas ti tam uletí nějaký Martial a zůstává na lavice Lingard se Sančem, jo. A s Ronaldom. To se prostě stane. A s Ronaldom, no výborný. Ale to prostě dobrý, stane se. Ale spíš, co mě děsí, tak je to, že on se prostě směje, když se prohrává a já to prostě vůbec já to nezvládám, kámo. Já to vůbec nezvládám, když jeho vidím, jak on se směje a já jsem úplně vytočený. My jsou všichni vytočený, kromě něho. Mně přijde, že on je prostě spokojený, víš co? Ok, tak máme tu ani ne poslednou otázku, ale návrh na stávku. Uvidíme teda, či to pojďme do stávky, alebo ne. Koho podle vás odvolají skôr? Artetu alebo Solskjaera? Keď ideš do Arteta, tak ideš jednoznačně do Solskjaera. Jakože Solskjaera odvolají dřív než Artetu, si myslíš teď? Ano. No, do toho asi nejdu. Ale. Protože jako Arteta má fakt velkou podporu v tom Arsenalu. Teďka navíc teďka i vyhráli to derby 3-0, takže jako tam si myslím, že je úplně nereálný, aby ho teďka odvolali. Mm-hmm. Škoda. Já bych do toho šel s tebou. Jo. Já si myslím, že oba dva tady budou v lednu. Jdem do toho. Nebudu. Tak v prosinci. No, to už do toho nejdem. Kámo. Nebo takhle, ne, takhle. No, to bys asi nešel, no. Ale... Jeden to schytá, kámo. Hele, takhle, jako jsem 100% přesvědčený, že tam budou do i po reprepauze. To znamená, že teďka jak je ta reprepauza. Po Vianociach, alebo do Silvestra, kámo, do konce roka. No, to už se bojím, jakoby, protože tam je hodně zápasů. Ale jako, jako nechci se kvůli tomu sázet, ale myslím si, že budou oba ještě v lednu, trenéři. Mm-hmm. Ale asi do sázky asi tady úplně nejdu, nejsem o tom úplně přesvědčený a je to takový, že na Artetu bych si vsadil, že bude v lednu manažer. Mm-hmm. To tak vidím já. Hoci... U Solskjaera si myslím taky, že jo, ale už bych se na to nevsadil a oba určitě ne, protože tam prostě je hrozně... No je tam velká tam prostě pravděpodobnost. To ustřelí. No, to by nedávalo smysl. No. Tak škoda, no. Takže stávku dneska nemáme žiadnu. Škoda. Minule jsme mali 3, tak máme nadbehnuté. Je to tak. Ok, máme decit. Předpřipraveno. Výborně. Krásný 2 hodinky a využili jsme asi 2 téma z toho, co jsme měli. Tak byly také velké témy, no ten Newcastle, káma, ta zlatá lopta. Jo. A myslím, že to lidi aj dost zaujímalo, čiže aj keď boli to vlastně otázky, které si čítam na Instagrame, tak všetky se týkají zlaté lopty a potom tu je strašně veľa o Newcastle, či by mali toho koupit, koho by mali koupit a podobně, čiže jo. Myslím si, že jsme naplnili aj dost veľa otázok týmito dvoma velkými témami. A fakt to byly také největší témy prostě. Hele, víš, co bychom si mohli dát? To ty vole bavilo. Ale ne, není to sázka teda. OK. Ale dal... No povedz čo, najprv. Takhle. Hele, dal bych si budget. Ano. Dal bych si nějaký budget, dejme tomu budget 150 milionů euro. Jo. OK. Cenu určuje transfer market, takže to, co je na transfer marketu, je cena toho hráče a sestavit tým pro Newcastle. OK. Ideální. A můžeme pracovat s volnýma hráčema, volní hráči jsou volní. Ale zase to je také, že velmi, já bych tam upravil nějaké pravidla, lebo já jsem si už robil ty... No ne, a já bych to reálně udělal, potom bychom, abych udělal na to možná speciální podcast, jenom nás dva takhle, jakože z prdele. Mm-hmm. Klidně to můžeme udělat zítra, ty vole, klidně. Mm-hmm. Já mám čas. A že bychom si připravili ty týmy, odůvodnili bychom, proč tyhle hráče a potom bychom do komentářů napsali Vilko, sestava, napsali bychom tvojí sestavu, Práža, sestava a ten komentář, který by měl víc lajků, tak by získal bod do té sázky třeba. Ako, já jsem to dneska robil tak, že jsem si těž robil nějaký ten tým, nakupil jsem pár hráčů a já jsem to potom ještě urobil tým štýlom, že jsem to vlastně hodil do manažera.
a presimuloval, jo? Že ako, ako by som dopadol. Jo, tak, no jenom, že ja už nemám manažera. Ty nemáš manažera. Musím sa udiať ty. No a ja som chcel, že by sme tady proti sebe zápas, kámo. To by ma zaujímalo, vieš. Jo, takhle. Ale jak bude teďka nové, jak bude ta 22, tak klidně můžem, jo, jo. Ale já tu 21 mám smazanou, že jsem na ní byl závislej. Jo, ale klidně můžeme i takto, akorát já už jsem jeden tým robil, ale já jsem s tím až tak nehrál, hej. Já jsem vyšel skôr tak jakože no chápeš ma, akože moc jsem s tým nehrál, já jsem viděl volných hráčov a tak, nezamýšlel jsem se až tak velmi, ale to jsem chcel povedať, že tých volných hráčov je tam strašně veľa. A strašne veľa tých hráčov podpíše kontrakty a ty vieš vyskladať brutálny tým iba z voľných hráčov. Čo je podľa mňa nereálne, aby Newcastle zobral všetkých hráčov. Preto vravím, dajme tam nejaké pravidlo. Poviem, dvoch voľných hráčov môžeš podpísať. A toto mi už príde, kámo, zaujímavé. Tak jo, dva voľní hráče a budget 150 miliónov eur. A robíme to tak trošku, že reálne, akože nekde si tam hodíš Mbappého, vieš. Ne, kohokoliv. Ne, reálně kohokoliv, prostě podle, no dobře, dobře, kdo je volnej, tak Mbappé je volnej a tak ten samozřejmě ne, ale ještě někdo je volnej, už nikdo ne. Tak z těch velkých měn tam ostává Rudiger a z těch ofenzivních dobře. Asi, a z těch ofenzivních asi nie, ten Mbappé je taky kámo šialený úplně. Mbappé a Rudiger nic. Ale můžeme pozrieť ještě rychlo, 5 minut posledných, pozrieme kontrakty na transfer markete a některých hráčů můžeme vylučit, protože nie, Newcastle nepodpíše Mbappého. No jasně, že ne. Tak to je jako jasný, že ne. Ale jo, ty vole, to se mi líbí, to by byla prdel. Tak to dáme to zítra. Jak seš na tom bez zítra časově? Hoci kedy. Tak jo. Mbappé, Pedri, Fati. A to je všetko. Fati mu končí kontrakt? No, že vraj áno, píšu. Ale možno má nějakou opciu, no. A to je tiež nereálne. Aha, no dobrý, tak proste Fatiho, Fati, Mbappé, Rudiger nic. Pogba, tiež nereálny, kámo. No dobře, Pogba taky nic. Jo, a potom už sú také celkom mená, podľa mňa, že relatívne, akože reálne, akože nie je to úplne, že šialené, hej, podľa mňa, keď si ho privlákať, bude možné, ja si to myslím na nejaký veľký plat. Jo, souhlasím. Ale zase, akože Pedriho, Mbappého, Fatiho, Pogbu, toto nie je reálne. Toto fakt nie je reálne. Jo, souhlasím. Proste dal bych Pedri, no Pedriho tam sa nejak ani jeden z nás nedá, ale dobre. Pedri, Pogba, Fati, Mbappé, Rudiger. Tahle pětice nesmíme. Mm, to dáva zmysel. A můžeme podepsat dva hráče zadarmo. Plus 150 milionů. A plus 150 milionů podle transfer marketu. A platy? Nedáváme alebo dáváme? Ne, platy fuck it. To už bylo složitý hrozně. Tam už a hlavně nedohledáš ty platy úplně přesně. To už je to. Ne, nechal bych to takhle, to není úplně zmatek. Takže dvaja volní hráči, si to připravím, 150 milionů bez Pedriho, Pogbu, Mbappého, Rudigera a Fatiho. A s tým, že vlastně robíme využijeme hráčov z týmu, áno? Jo, jasne. Hráči Newcastle sú za nula, že jo? Ty už tam sú. Jo. A nejakú lavičku? 11 plus 7? Jo, dáme 11 plus 7. 11 plus 7, OK. Yes. Pošli mi to do Messengeru, prosím, tohle taky. A zítra, hele, môžeš i nejak dopo? Jo, dopo nie, kámo. Ja učím do tretej. Aha, OK. Čiže aj keby som chcel ujsť zo školy, čo mimochodom nikdy neutekám, stále som tam do normálneho času, tak to možné nie je, pretože fakt učím do tretie a to sa nedá. Dobrý. Hele, no tak si napíšem a domluvíme sa potom. Jo, napísal ti do Messengeru túto zaujímavú túto a nejako to odôvodníme. Ja som jeden tým robil, ale prešvihol som tam tie milióny určite. Ja som to nedával podľa transfer marketu, ale podľa svojej nejakej odhadovanej ceny. A využíval som strašne veľa voľných hráčov. Takže toto bude trošku zaujímavejšie. OK, tak jo. Berem Lingarda. Díky všem, kdo to doposlouchali. A můžete se brzo těšit na... Vlastně to bude nějak v blízký době, to bude hned nějak po tom podcastu, že? Po tomhle rozkecánu. Určitě ano. OK.